kdy se podle obžaloby krajské státní zástupkyně v Ostravě obžalovaní David Vaculík, Jaromír Lukáš, Ivo Miller, Václav Cujaceru měli dopustit trestného činu pokusu vraždy dle ustanovení paragrafu 8 odstavec 1, paragrafu 219 odstavec 1, 2 písmena A, E, G trestního zákona spáchaného formou spolupachatelství podle paragrafu 9 odstavec 1 trestního zákona trestného činu poškozování cizí věci dle paragrafu 257 odstavec 1 trestního zákona spáchaného formou spolupachatelství podle ustanovení paragrafu 9 odstavec 1 trestního zákona s tím, že právní kvalifikace trestných činů je založena trestním zákonem číslo 140/1960 sbírky platného do 31.12.2009. Dnes paní státní zástupkyně rozšířila nebo navrhla rozšíření právní kvalifikace ještě o písmeno B paragrafu 219 písmeno odstavec 1 2. Přiznám se, že o tom, co bych měl zde dnes ve své závěrečné řeči říci, jsem dlouho přemýšlel. V každém případě je to nejdelší závěrečná řeč v mé advokátní praxi. Je zcela nepochybné, že tato trestní kauza vyvolala v naší společnosti, a to ať již laické či odborné veřejnosti, řadu emocí, otázek, názorů, komentářů a polemik. Tato kauza přinesla i nový fenomén v českém soudnictví, a to přímý přenos hlavního líčení, to je online, na internetu, v televizi i rozhlase. Od události, která se udála ve Vítkově dne 18.4.2009, zpočátku jako nezúčastněný pozorovatel, dále pak již jako zúčastněná osoba, to obhájce Davida Vaculíka exofo, jsem měl možnost vyslechnout a zaznamenat velké množství názorů a pohledů na tuto událost, a to ať již od politiků, novinářů, soudců, státních zástupců, policistů, advokátů, pracovníků vězeňské služby a justiční stráže, a občanů různých profesí, včetně postojů obžalovaných a jejich obhajců, poškozených, jejich zmocněnců i krajské státní zástupkyní. Mé zjištění možná někoho překvapí, jiného nikoli. Zjistil jsem, že každý má jinou představu o tom, co v této trestní kauze jde, a proto má jinou představu o významu pojmu spravedlnost, a z tohoto důvodu spravedlnost vnímá odlišně. Tato kauza nám ukázala i to, že i po 20 letech obnovené demokracie jsou ústavní zásady a principy vyjádřené především v Ústavě České republiky a listině základních práv a svobod, a to prezumpce neviny, právo na spravedlivý proces, nezávislý soud, rovnost v právech před soudem, právo na obhajobu, účast veřejnosti u jednání, procesní pravidla trestního řízení a další pro mnohé pouhými proklamacemi. Proto se v této závěrečné řeči budu zabývat nezákonnostmi a protiústavnostmi, které zasáhly a také ovlivnily toto trestní řízení. Bohužel mi nezbývá, než konstatovat, že dle mého názoru řadu nezákonností a neústavností, kromě některých nezákonností policie, se v této trestní věci dopustil váš trestní senát, pane předsedo. Budu hovořit také o roli, kterou v této kauze sehrála média a její online přenosy. Zmíním i úlohu policie, státní zástupkyně a obhajců v tomto trestním řízení. Vyjádřím se k obžalobě krajské státní zástupkyně a zejména k části obsahující skutkovou větu. V neposlední řadě se pak vyjádřím ke skutkovým zjištěním a k provedeným či neprovedeným důkazům. K otázkám spravedlnosti provedeného trestního řízení. Úvodem si dovolím připomenout zásady římského práva, implementované do ústavně právních principů a právního řádu České republiky. Justitia ne mihi neganda. Spravedlnost nemá být nikomu odepřena, což znamená, že každý má právo, aby o jeho věci bylo po právu rozhodnuto. Zásada nullum crimen nulla poena, nullus processus criminalis sine lege. Není zločinu, není viny, nestanovili tak zákon, a jen podle zákona se může konat trestní řízení. Zásada in dubio pro reo, v pochybnostech ve prospěch obžalovaného. Zakladatel naší státnosti Tomáš Garrigue Masaryk pak o spravedlnosti řekl: demokracie není panováním, nýbrž prací k zabezpečení spravedlnosti, a spravedlnost je matematika humanity. Spravedlnost je jeden ze základních pojmů pro dobré uspořádání lidských vztahů. Je to regulativní idea pro uspořádání společnosti a zejména pro právo. Podle Aristotela je spravedlnost nejdůležitější cností, protože se vztahuje ke druhému, a nazývá se také proto dobro pro druhé. V různých oblastech vztahu, kde by měla spravedlnost vládnout, ji lze charakterizovat několika principy. Za prvé, rovné zacházení se všemi,
to je spravedlnost jako rovnost před zákonem, za druhé přiměřené tresty i odměny, retributivní spravedlnost, za třetí spravedlivé rozdělování požitků i břemen, distributivní spravedlnost a rozhodovat stejné případy stejně a nestejné odlišně, procesní spravedlnost. Neurčitý, ale zřetelný a výrazný pocit křivdy dávají najevo už docela malé děti. Spravedlností se řídí soudy a spravedlnost tedy patří mezi základní nároky na lidské jednání i na vztahy ve společnosti. Slavný římský právník Ulpian vymezil spravedlnost trojím požadavkem. Poctivě žít, nikomu neškodit a každému dávat, co mu patří. Nejstarší je patrně představa spravedlnosti retributivní, kdy zločin je třeba přiměřeně potrestat, dluh splatit a škodu napravit. Týká se tedy především vztahu mezi jednotlivými lidmi, případně skupinami, z nichž jedna vznáší proti druhé nároky, protože se cítí být poškozena. Retributivní společnost vyžaduje, aby pokud se obvinění prokáže, byl viník přiměřeně potrestán, případně aby poškozená strana dostala náhradu a satisfakci. Retributivní spravedlnost tedy vyžaduje nápravu a přiměřený trest. Retributivní spravedlnost zobrazuje římská justitia, a to žena se zavázanýma očima, protože nemá hledět na to, kdo před ní stojí. V jednou ruce má váhy jako symbol rovnosti, ale v druhé meč, že svá rozhodnutí musí umět i prosadit a vymáhat. Spravedlnost bez síly je bezmocná a síla bez spravedlnosti tyranská. Požadavek distributivní společnosti nastupuje tam, kde se mezi několik subjektů rozdělují požitky a břemena, při dělení dědictví nebo kořisti při rozdělování daní a podobně. Když se dvě děti tahají o tabulku čokolády, je spravedlivé jim je rozdělit. Ale jak? Jednoduchá či mechanická spravedlnost říká, že každému stejně, jenže mají nárok na stejný díl ze společného poctivě pracující a líny parazitující recidivista? Otázka zní, měla by být distributivní společnost také slepá, nebo brát ohled na to, kdo před ní právě stojí? Zastávám názor, že distributivní spravedlnost slepá být nesmí. Naopak musí dobře vidět, aby mohla spravedlivě rozdělovat jednak těm, kteří si to podle zásluh přičinění způsobu života a přínosu pro společnost zaslouží, a jednak těm, kteří to skutečně potřebují a neparazitují na společnosti. Moderní právo rozhoduje na základě psaných zákonů. Moderní soudnictví skrze sjednocující judikaturu vyžaduje také jistotu, předvídatelnost rozsudku a rozhodnutí. Spravedlnost znamená požadavek rozhodovat ve stejných případech stejně a v nestejných případech odlišně. To je ovšem požadavek velmi minimální, neboť vyžaduje jen jistou důslednost či koherentnost rozhodování. Je nepochybné, že právě naše moderní doba zažila politické systémy, kde se rozhodovalo sice důsledně, ale velmi nespravedlivě. Věřme, že i v našem případě bude soud rozhodovat spravedlivě podle uvedené zásady, a pokud u některého z obžalovaných dospěje k rozhodnutí o vině, bude rozhodovat stejně, jak je soudy v České republice rozhodováno v jiných obdobných případech. V tomto směru bych rád zmínil případ, který popravdě znám pouze z novin a televize. Cikáni Julius Horvát a Milan Pačan zautočili podle obžaloby a podle rozsudku krajského soudu v Plzni na 33-letého muže 22. prosince 2007 pěstmi a kopali jej. Bili jej i násadami od lopat, napadli muže údery pěstí a kopy, několikrát ho udeřili násadou od lopaty do obličeje a hrudníku, přitom padaly výkřiky: zabiju tě, ty bílá svině, žádnej bílej se nebude roztahovat v našem teritoriu. Zaznělo podle obžaloby při lynči. Muž odhadl, že dostal až 65 ran. Krajský soud v Plzni jim za to původně udělil po 4 letech vězení, vrchní soud pak ale tresty snížil na 3 leté, protože podle něj nešlo o rasově motivovaný útok. Pokud tedy soudy uvedené protiprávní jednání Julia Horváta a Milana Pačana vyhodnotili jako rasově nemotivované a jako ublížení na zdraví, měl by zdejší soud při úvahách o právní kvalifikaci a při výměře trestu uvažovat ve stejných intencích. Pro každou společnost je spravedlnost nesmírně důležitá, neboť jde o jistou základní důvěru mezi lidmi, kterou římský právník, teoretik Cicero popsal takto. Základem spravedlnosti je důvěra, to je stálost a pravdivost řečeného a dohodnutého, co se řekne, má se taky stát. Právo je jedna z normativních soustav, tvoří soubor platných právních norem, to je právních principů, příkazů k určitému chování a právních pravidel, příkazů, zákazů nebo dovolení, které jsou uznávané nebo stanovené státem.
Těmito normami se řídí pravidla lidského soužití. Dodržování práva a právního řadu je vynucováno státem. Mezi státem uznávané právní principy patří například dobrá víra, dobré mravy, právní jistota, veřejný pořádek, dobrá správa a jiné. Důležité však je, zda si stát své mocenské postavení vynucuje vůči všem stejně. A nejde pak o zjevné bezpráví. Bezpráví je pak označení pro křivdu, nespravedlnost nebo příkoří. Obvykle se tak označuje zejména systémové příkoří spočívající v tom, že mocenský systém, zejména stát, buď sám aktivně porušuje lidská práva, nebo nezajišťuje účinně jejich ochranu. Uznávaný profesor Viktor Knap ve své teorii práva uvádí, že bezpráví je zpravidla chápano subjektivně, že někomu se něco děje, přičemž právní jazyk se bez pojmu bezpráví obejde, přičemž rozlišuje tři významy tohoto slova. Nedostatek objektivního práva, protiprávnost a nespravedlnost. Asi si všichni pokládáte otázku, jaký důvod má tento exkurs do obecného pojetí pojmu spravedlnosti. Proto se vrátím na začátek, kde jsem řekl, že každý má jinou představu o tom, o co v této trestní kauze jde, a proto má i jinou představu o významu pojmu spravedlnost a z tohoto důvodu spravedlnost vnímá odlišně. Pokud se jedná o obžalované, pak tyto musíme rozdělit na tři skupiny. Pokud se jedná o obžalovaného Ivo Millera a Václava Cujocaru, pak tyto obžalovaní se doznali k tomu, že dne 18.4.2009 hodili každý jednu zápalnou láhev do domu ve Vítkově, který v uvedené době obývala cikánská rodina, a to nezletila Natálie Kudriková, nezletila Pavlína Kudriková, nezletila Kornelie Kudriková, nezletila Kristýna Siváková, Anna Siváková, Pavel Kudrik, Vlasta Malá, Václav Malý starší a Václav Malý mladší. Uvedení obžalovaní se v řízení hájili tím, že v krátkosti zhrnuto, že na dům chtěli zápalné láhve hodit z toho důvodu, že jim měl Jaromír Lukeš říct, že v domě mají sklad kradených věcí nějaká nepřizpůsobivá individua, s tím, že kdyby měli jakoukoliv pochybnost, že v domě se nacházejí lidé, navíc děti, nikdy by zápalné láhve na dům nehodili. Spravedlnost jejich pohledu spočívá v tom, že orgány činné v trestním řízení a zejména soudy vůči jejich osobám povedou spravedlivý proces v souladu s listinou základních práv a svobod a v souladu s procesními předpisy trestního řízení a současně soud přijme jejich obhajobu, to je, že v žádném případě vědomě neútočili na lidi, a tedy ani na cikány, že útočili na schátralou budovu, kde se nacházejí věci pocházející z trestné činnosti a že soud zvolenou právní kvalifikaci krajské státní zástupkyně dle paragrafu 8 odstavec 1 219.1.2 písmena A, B, C, G trestního zákona páchanou formu spolupachatelství a trestného činu poškozování cizí věci dle paragrafu ustanovení 257 odstavec 1 trestního zákona překvalifikuje na trestný čin poškozování cizí věci dle paragrafu 257 odstavec 1 a trestný čin ublížení na zdraví z nedbalosti dle ustanovení paragrafu 224 odstavec 1 odstavec 3 trestního zákona platného do 31.12.2009 s tím, že očekávají spravedlivý trest v zákonné trestní sazbě této právní kvalifikace. Pokud se jedná o obžalovaného Jaromíra Lukeše, pak tento vypověděl v krátkosti zhrnuto, že sice ve Vítkově dne 18.4.2009 byl, ale byl tam pouze jako řidič, který obžalovaného Ivo Millera Václava Cujocaru do Vítkova dovezl, aby si hodili, kdy se nejednalo o jeho akci a kdy on žádnou zápalnou láhev na dům neházel. Záměrně jsem z výčtu vynechal mého klienta Davida Vaculíka, když důvodům se vrátím v části mé závěrečné řeči ke skutkovým zjištěním ve věci. Spravedlnost z pohledu Jaromíra Lukeše spočívá v tom, že orgány činné v trestním řízení, zejména soudy vůči jeho sobě, povedou spravedlivý proces v soudu s listinou základních práv a svobod. A stejně tak, jako u obžalovaných Ivo Millera a Václava Cujocaru, že vědomě neútočil na lidi, a tedy ani na cikány, že naopak útočili pouze na schátralou budovu, kde se nacházejí věci pocházející z trestné činnosti. S tím, že bude zvolena stejná právní kvalifikace vůči jeho osobě. Pokud se jedná o mého klienta, obžalovaného Davida Vaculíka, pak tento využil svého zákonného a ústavně zaručeného práva odepřít výpověď. Využití tohoto práva však můj klient nijak nepřiznal vinu, ale je třeba férově říct, že ji tímto ani nepopřel. Důvodů, proč tak učinil, se však může nabízet hned několik. Bohužel většinový názor veřejnosti, zastávaný bohužel i některými státními zástupci a soudci, je ten, že pokud obviněný s protiprávním jednáním nic nemá, tak mu nebrání nic v tom, aby se k obvinění vůči jeho osobě nevyjádřil a vypovídal. V opačném případě je jasné a prokazatelné,
že zahájené trestní stíhání je důkazem o jeho vině a o tom, že něco skrývá. To je samozřejmě naprosto scestný, nezákonný a protiústavní přístup k právu obviněného, respektive obžalovaného. Naproti tomu lze předložit jiné důvody, proč tak obžalovaný činí. Za prvé, protiprávního jednání se nedopustil, ví však, kdo se protiprávního jednání dopustil, ale chrání osobu blízkou či jinou, která se protiprávního jednání dopustila. Za druhé, protiprávního jednání se nedopustil, ví však, kdo se protiprávního jednání dopustil a v obavě o svůj život a zdraví se obává ve věci vypovídat. Za třetí, protiprávního jednání se nedopustil a neví, kdo se protiprávního jednání dopustil, ale z okolností případu se v obavě o svůj život a zdraví obává ve věci vypovídat. Za čtvrté, protiprávního jednání se nedopustil, avšak na něj bylo působeno tak, aby ve věci nevypovídal. Je třeba říci, že trestní řízení je založeno na zásadě, že obviněný, respektive obžalovaný, nemusí prokazovat svoji vinu, ale orgány činné v trestním řízení mu musí prokázat jeho vinu. Pokud se jedná o obhájce všech obžalovaných, tedy včetně mé osoby, pak jde o dvojí pohled na spravedlnost. A to spravedlnost soud versus obžalovaný, spravedlnost obhájce versus obžalovaný. Pokud se jedná o pohled prvý, pak obhájce jako strážce ochrany, ochránce práv obžalovaného věří a vidí spravedlnost v tom, že trestní řízení s jeho klientem bude zákonné a ústavní, bude respektována základní zásada prezumpce neviny a potom bude jeho klient uznán vinným, a pokud bude jeho klient uznán vinným, pak to bude na základě zákonně provedených a nevyvratitelných a nespochybnitelných důkazů, tedy že bude s jeho klientem zacházeno spravedlivě. Pokud se jedná o pohled druhý, pak povinností obhájce jako strážce ochrance práv obviněného, respektive obžalovaného, je mít spravedlivý přístup ke klientovi. Spravedlivý přístup obhájce je pak dán jeho profesionálním přístupem k obhajobě obviněného, respektive obžalovaného, a je na jeho svědomí a právním vědomí, jak následně obviněný, respektive obžalovaný, vyhodnotí spravedlnost v jeho přístupu k věci. Paní krajská státní zástupkyně naopak vnímá spravedlnost tak, že soud rozhodne o vině a trestu obžalovaných dle její obžaloby a jí zvolené právní kvalifikace protiprávního jednání, a to bez ohledu na prokázaná skutková zjištění a provedené důkazy. Bylo spravedlivé zahájení trestního stíhání a podání obžaloby obžalovaných pro trestný čin vraždy ve stadiu pokusu s rasovým motivem, když do okamžiku zadržení obžalovaných dne 12.8.2009 policie i krajská státní zástupkyně věc vyšetřovali jako trestný čin obecného ohrožení dle ustanovení paragrafu 179 odstavec 1 2 písmena C trestního zákona, nebyla tedy právní kvalifikace pro zahájení trestního stíhání a pro obžalobu vůči obžalovaným zvolena pouze pro určité zastrašení zatčených osob, původně jich bylo 12, a dále z důvodu v uvozovkách lepší medializace případu. Je spravedlivé, že policie a státní zástupkyně v době, kdy ještě o víně obžalovaných nerozhodl nezávislý nestranný soud, případ na veřejnosti prezentují jako vyřešený případ a používají výrok jako, cituji, objasnili jsme, usvědčili jsme, spáchali, dopustili se a tak dále. V tomto směru je však nutno upozornit, že prezumpce neviny deklarovaná v článku 40 odstavec 2 listiny stanoví povinnost tuto zásadu dodržovat všem bez rozdílu. Je spravedlivé, že státní zástupce píše do obžaloby tvrzení, které nemají žádnou oporu v důkazech. Může si to státní zástupce vůbec dovolit? O tom však budu hovořit až v další části mé závěrečné řeči. Poškození vnímají spravedlnost jako satisfakci za příkoří, škody a následky, které jim byly způsobeny, a očekávají exemplární potrestání obžalovaných. Tuto mou tezi podporuje závěrečná řeč pana zmocněnce Markuse Papeho i závěrečná řeč pana doktora Ula. Pokud se jedná o zmocněnce Markuse Papeho, ten, který mimo jiné v zastoupení pana Pavla Kudrika uvádí, cituji, ve své závěrečné řeči, kterou založil do spisu. Můj mandant si sice přeje, aby pachatele trpěli alespoň tak dlouho, jak bude trpět jeho dcera. Český právní řád ale neumožňuje udělit trest vícenásobného doživotí. V zemích, kde se uděluje, i doživotní trest může být považován za mírný trest. Chtělo by se mi zvolat, zloděj křičí, chyťte zloděje. Pan zmocněnec a jeho klient pan Kudrik by rádi zřejmě do našeho právního řádu zavedli institut lex talionis, oko za oko, zub za zub. Samotný výraz oko za oko, zub za zub pochází z knihy smlouvy zákonník Exodu 21-24, který je jeden z nejstarších zákonnických celků Pantateuchu. Naštěstí demokratické právní řády, tedy i náš, již takové právní instituty neznají,
a trestání pachatelů trestných činů staví na prevenci, represi a zejména na převýchově. Nevím, jak by chtěl pan Pape dosáhnout trestu vícenásobného doživotí. Nicméně bychom se mohli zamyslet nad jeho návrhem, aby obžalovaní v uvozovkách trpěli. Jak se tedy, pane Pape, díváte na trestní minulost svého mandanta, pana Kudrika, Anny Sivákové, Vlasty Malé a Václava Malého? Vím, že jste v průběhu hlavního líčení bránil tomu, aby nebyla trestní minulost vašeho mandanta a ostatních uvedených osob tohoto soudu zmíněna. Konstatování jejich trestní minulosti však byla podstatná kvůli věrohodnosti těchto osob. Myslíte si, pane Pape, že pokud tato společnost dala paní Malé již 4x šanci se řádně zařadit zpět do společnosti, paní Sivákové 8x, panu Malému dokonce 12x a panu Kudrikovi neuvěřitelných 14x pochybila a měla postupovat dle uvedené zásady oko za oko, zub za zub? Pokud by se však naše společnost, a věřte mi, jsem rád tomu, že tomu tak není, měla chovat, jak navrhujete, pak by váš klient celých 14 odsouzení stihl, který celých svých 14 odsouzení stihl během necelých 15 let, i ostatní osoby uvedené již dávno seděli v doživotním žaláři. Je spravedlivé, aby finanční prostředky, které veřejnost zaslala pro nezletilou Natálii Kudrikovou, její rodiče použili na úhradu svých dluhů a pokut, jak to do novin přiznal pan Kudrik, víc novinový článek ze spisu hasičů. Jak mám chápat prohlášení pana Papeho, cituji z jeho závěrečné řeči, můj mandant je schopen živit rodinu a živí, je ovšem logické, že dceru Natálku nebude z toho podporovat věčně. Otázka zní, přestane se pan Kudrik o svou dceru starat a podporovat ji? K protiústavnosti provedeného trestního řízení. Jak jsem již uvedl, budu se zabývat protiústavnostmi, které byly v tomto řízení ve vztahu vůči mému klientovi učiněny. Základní právní normou nejvyšší právní síly je v našem právním řádu, kromě ústavy, ústavní zákon č. 2, 1993 sbírky Listina základních práv a svobod. Listina základních práv a svobod, která je součástí ústavního pořádku České republiky. Základní práva a svobody obsažené v listině vyjadřují vztah mezi státem a občanem. Obsah listiny vychází z principu právního státu, to je ze svrchovanosti práva a zásady možnosti zásahu státní moci do svobody jednotlivce na základě a v mezích zákona. Proto všechna základní práva a svobody platí, pro všechna základní práva a svobody platí, že jsou nezadatelná, nescizitelná, nepromlčitelná a nezrušitelná a že jsou pod ochranou soudní moci. Ad 1. Ve vztahu k mému klientovi byly v řízení zejména před soudem porušen ústavní princip rovnosti a důstojnosti v právech zakotvený v článku 1 a článku 3 listiny, které zdůrazňují trvalost rovnosti v důstojnosti a v právech. Základní práva jsou podle článku 1 nezadatelná, nescizitelná a nepromlčitelná a nezrušitelná, kdy garance v článku 3 listiny se vztahuje na všechna práva a svobody vymezené nejen v listině, ale i v mezinárodních smlouvách o lidských právech a svobodách, které jsou součástí právního pořádku a mají aplikační přednost před zákonem. Tato ústavní garance je závazkem pro orgány veřejné a soudní moci. Ad 2. Ve vztahu k mému klientovi byl v řízení zejména před soudem porušen ústavní princip zakotvený v článku 2 listiny, který proklamuje zásadu demokracie a zdůrazňuje zásadu, že veřejnou moc lze uplatňovat jen v případech, mezích a způsoby, který stanoví zákon včetně zásady řádného zákonného procesu, uvedené v článku 8 odstavec 2 listiny, spočívající v tom, že nikdo nemůže být stíhán jinak než ze zákonných důvodů a způsobem, který stanoví zákon, kdy procesní podmínky vyjádřené příslušnou právní úpravou respektující ústavní úroveň jsou nepřekročitelnou hranicí, vyjadřují snahu demokratické společnosti vykonávat řízení objektivně, spravedlivě a za stejných podmínek. Nalézací soud a jemu předcházející přípravné řízení, kromě protiústavních aktů uvedených v této části mé závěrečné řeči, vůči mému klientovi opakovaně a porušil základní procesní práva mého klienta, které jsou kogentně upravena v trestním řádu a v dalších právních předpisech a u kterých blíže pojednávám k části procesním vádám trestního řízení této mé závěrečné řeči. Ad 3. Za protiústavní zásah do práva mého klienta považuji i porušení článku 10 odstavec 3 listiny, který zaručuje právo každého na ochranu před zveřejňováním nebo jiným zneužíváním údajů o své osobě. Jak již bylo deklarováno, řízení mělo být vedeno zásadou rovnosti v právech a zásadou fair play.
ačkoliv nechci jakkoliv upírat listinou zaručený princip veřejnosti soudního jednání zakotveného i do ustanovení trestního řádu, musím konstatovat, že způsob, kterým soud umožnil médiím přenos hlavního líčení online na internetu a v televizi, kdy povolil přímo ze zařízení protokolující úřednice nahrávat a přenášet hlavní líčení mimo jednací síň za protiústavní odporující principům veřejného procesu a principu spravedlivého procesu ve vztahu k obžalovaným. Především vytýkám soudu, že minimálně v duchu zásady fair play o tomto opatření před zahájením hlavního líčení neinformoval obhájce a obžalované, kdy uvedené okolnosti obhajoba zjistila pouhou náhodou. Je zcela nepochybné, že opatření soudu ovlivnilo proces a zejména svědky, například Hečka, svědka Bílého i další, kteří ve věci nevypovídali. A čtyři, celková ochrana práv a oprávněných zájmů základních práv a svobod je v obecné rovině upravena v článku 36 listiny. Tento článek je základem práva na spravedlivý proces. Judikatura Ústavního soudu vytvořila doktrínu, podle níž je právo na spravedlivý proces komplexně tvořeno celou pátou hlavou listiny a zahrnuje tak princip nezávislosti a nestrannosti soudce, právo na zákonného soudce, právo na obhajobu, právo na přiměřenou dobu řízení, prezumci neviny, právo vyjadřovat se k důkazům a navrhovat je zásadu rovnosti zbraní a zásadu in dubio pro reo. Pokud se jedná o nezávislost a nestrannost soudního senátu, který tuto věc řeší a rozhoduje, pak je zcela nepochybné, že od samého počátku hlavní líčení soud upřel mému klientovi právo na spravedlivý proces. Jak je to zakotveno v listině? Jak jsem již uvedl, soud vůbec nepovažoval za důležité mého klienta a mě jako obhájce informovat o tom, že médium umožnil nahrávání procesu online, to přímo z nahrávacího zařízení protokolující úřednice. Nastala tak situace, že třetí osoby, které nejsou účastníky trestního řízení, měly k dispozici nahrávky celého hlavního líčení okamžitě, což k dispozici v žádném případě neměl můj klient, který dostal protokoly z jednotlivých soudních dnů až s mnohadenním zpožděním, než se hlasový záznam přepsal. Je pravdou, že nám soud následně předal také na CD nosiči hlasový záznam hlavního líčení a například můj klient nemá možnost přehránit CD na celé ve vazební věznici, a hlavně však měli třetí osoby, které nemají přístup do spisu, záznam z hlavního líčení dříve než můj klient, což považuji za absolutně nepřípustné a v rozporu s ústavními právy mého klienta na spravedlivý proces, rovnost, rovnosti zbraní a fair play proces. Docházelo tak k situacím, že svědek, který stál před jednací síní, mohl například na internetu, v mobilu nebo na notebooku sledovat, co se děje v jednací síni a podle toho se také připravit na svůj výslech podle vývoje v jednací síni. Soud zjevně stranil dalším účastníkům trestního řízení, státní zástupkyni, když jí umožnil předkládat důkazy způsobem, který odporuje postavení státní zástupkyně v jednací síni zpoza zad předsedy senátu, neuložil státní zástupkyně a předložila soudu důkazy zajištěné při domovních prohlídkách způsobem, jak to ukládá trestní řád. Zmocněnci Marku Papemu, když mu umožnil pohyb v místech, kde mají přístup pouze členové senátu. V neposlední řadě soud nepřípustně na úkor mého klienta zvyhodnil obžalované Ivo Millera a Václava Ciocaru, když jednak nevedli jejich výslech odděleně a jednak ukončili jejich výslech a hlavní líčení tak, že jsem těmto obžalovaným již jako obhájce obžalovaného Davida Vaculíka nemohl položit otázky. Dále soud neuplatnil svou autoritu a donucovací prostředky vůči svědkovi Hečkovi, který odmítl bezdůvodně ve věci vypovídat. Pokud se jedná o právo na zákonného soudce, článek 38 odstavec 1 listiny, pak po dobu několika dní bylo hlavní líčení konáno v rozporu s listinou a vyhláškou Ministerstva spravedlnosti ČR 37/1992 sbírky o jednacím řádu pro okresní a krajské soudy. A to když nebylo zřejmé, kdo z přísedících povolaných tuto trestní věc rozhodovat, je přísedící jak do náhradník. Všichni obžalování a rovněž média se domnívali, že o této trestní věci rozhoduje pětičlenný senát, což je samozřejmě nemožné a nezákonné. Zákon totiž stanoví, že tuto trestní věc může rozhodovat pouze tříčlenný senát složený z předsedy senátu, soudce a dvou přísedících. V našem případě hlavní líčení probíhalo minimálně 4 dny bez toho, aby bylo v soudním spise či jakkoliv jinak zaznamenáno, kdo jsou oni dva přísedící, kteří spolu s předsedou senátu tuto trestní věc jako zákonní soudci rozhodují, kteří dva jsou soudem přizváni náhradníci pro případ, že by některý z přísedících již déle nemohl ve věci rozhodovat. Když jsem vás na tento nezákonný a neústavní stav
dne 17.5.2010, pane předsedo Senátu, upozornil. Dočkal jsem se od vás této odpovědi, cituji. Máme se vám snad představit? Když toto vaše prohlášení není v soudním protokolu zaznamenáno. Ve námitce vznesené dne 17.5.2010, že od počátku hlavního líčení nejsou v jednací síni žádným způsobem označení předseda Senátu, přísedící a nahradící přísedících, jste, pane předsedo, prohlásil, cituji, nic mi něco takového neukládá. Ani tento váš výrok není v protokole zaznamenán. Naopak je v protokolu v rozporu se skutečností uvedeno, že hlavní líčení 11.5.2010 do 17.5.2010 probíhalo ve složení předseda Senátu Judr Miloslav Studnička, přísedící Ing. Jaroslav Bezpalec z CSC, přísedící Stanislava Kutišova, náhradník Antonín Šimík a náhradník Ing. Vladimír Hájek. Protokol, který byl vyhotoven až následně, tedy neodráží skutečnost v jednotlivých dnech hlavního líčení. Skutečnost však byla taková, že až dne 17.5.2010 jsme se dozvěděli, až po mé námitce, kdo je přísedící, kdo náhradník, když s touto mou námitkou koresponduje i v referát VK na čísle listu 3110 soudního spisu, kde se hovoří pouze o přísedících a nikoli v náhradnících. Stejně tak tato skutečnost vyplývá z přehledu průběhu hlavního líčení, který jsme obdrželi od soudu před zahájením hlavního líčení a které bylo po celou dobu vyvěšeno na úřední vývěsce před jednací síní. K uvedenou musím uvést, že institut zákonného soudce byl do ústavy zakomponován z toho důvodu, aby bylo zabráněno jakýmkoliv pochybnostem, jakým způsobem byl soudce k rozhodování věci ustanoven a dále ustanovený soudce nemohl být po dobu řízení z projednání věci vyloučen. Samozřejmě kromě zákonných důvodů. Je proto povinností předsedy Senátu před zahájením hlavního líčení složení Senátu a přizvané náhradníky zúčastněným stranám sdělit tak, aby byla ústavní zásada bez zbytku naplněna. Pokud však strany nejsou s obsazením Senátu seznámeny a navíc jsou uvaděny v omyl, že Senát rozhoduje v pětičlenném složení, předseda Senátu a čtyři přísedící, jak jsem uvedl výše, pak takový proces nelze označit jinak než za nezákonný a protiústavní. Právě vyvěšení štítku před členy Senátu, to je předsedu Senátu, přísedící a jejich náhradníky, včetně označení funkce, tuto ústavní zásadu zákonného soudce za pomoci paragrafu 11 odstavec 2 vyhlášky Ministerstva spravedlnosti ČR 37/1992 sbírky o jednacím řádu pro okresní krajské soudy zavádí do praxe. Porušení této ústavní zásady vzbuzuje pochybnosti odborné způsobilosti a nezávislosti všech členů Senátu. Pokud se jedná o právo obžalovaného vyjadřovat se k důkazům, pak ani tato ústavní zásada nebyla soudem dodržena. Mému klientovi nebyla zejména dána možnost i hned po výpovědi ostatních obžalovaných těmto položit otázky a nebyla mu dána možnost se i hned po jejich výpovědích těmto vyjádřit. Dále mi byla jako obhájci Davida Vaculíka předsedou Senátu obdepřena možnost položit otázky obžalovanému Václavu Cojocaru v den, kdy byl soudem vyslechnut, kdy bylo předsedou Senátu hlavní líčení předčasně ukončeno, předseda Senátu mi neumožnil obžalovanému otázky položit. Stejně tak předseda Senátu postupoval u výpovědi obžalovaného Ivo Millera, když neodstranil rozpory v jeho výpovědích učiněných v přípravném řízení a před soudem. Tímto nezákonným postupem soud odepřel mému klientovi vyjádřit se k důkazům a porušil tak další zásadu garantovanou listinou. V neposlední řadě soud postupoval nezákonně při provádění důkazů, a to materiálu zajištěných při domovních prohlídkách obžalovaných a dalších osob. Způsob, jakým jsou a v jakém stavu byly materiály zajištěny u domovních prohlídek státní zástupkyni dodány soudu, je v naprostém rozporu s trestním řádem a s dosavadní judikaturou Nejvyššího soudu ČR a současně vzbuzuje pochybnosti odborné způsobilosti a nezávislosti soudu. Způsob, jakým bylo ze strany policie, státního zastupitelstva a soudu nakládáno s materiály zajištěných u domovních prohlídek, jak a kde tyto byly uloženy a zejména skutečnost, že nebyly řádně dle zákona zaevidovány a žurnalizovány, není tímto vyloučena možnost manipulace s těmito materiály. Skutečnost, že tyto materiály nebyly obžalovaným předloženy při ukončení přípravného řízení, zvaného prostudování spisu, bylo opět porušením ústavní zásady vyjádřit se k důkazům a rovněž tato okolnost buzuje pochybnosti, jakým způsobem paní krajská státní zástupkyně dohlížela na průběh a zákonnost přípravného řízení. Za páté. Článek 37 odstavec 1 listiny zakládá právo odepřít výpověď, pokud by vyvolala nebezpečí trestního stíhání tomu, kdo vypovídá, nebo osobě vypovídajícímu blízké. Navazuje a rozvíjí článek 36 odstavec 1. Je zde založena ochrana vztahu mezi nejbližšími příbuznými a toto právo je výjimkou z obecné povinnosti svědčit. Odepřít výpověď je právo.
V přípravném řízení u hlavního líčení můj klient využil svého zákona ústavně zaručeného práva a výpověď odepřel. Tato ústavní zásada však nijak nedeklaruje, že pokud obviněný tohoto práva využije, že zahájené trestní stíhání je důvodné, naopak obviněný nemusí prokazovat svou nevinu, ale orgány činné v trestním řízení mu jeho vinu musí prokázat. Ad 6. Článek 37. V odstavci 3 listiny zakotvuje zásadu rovnosti účastníků, rovnosti zbraní a článek 38 odstavec 2 listiny rozvíjí obecný princip práva na spravedlivý proces znamenající, že žádná ze stran nesmí být v podstatné nevýhodě vůči protistraně při přednesu své záležitosti a nemá mít stejné možnosti účasti a má mít stejné možnosti účasti vyjádření i jednání. U hlavního líčení zdejšího soudu jsme měli možnost sledovat porušení rovnosti v právech a fair play procesu ze strany soudu, když například, jak jsem již uvedl, paní státní zástupkyně umožnil přikládat důkazy tak, že přistupovala k soudu do míst, kde mají přístup toliko členové trestního senátu a výjimečně protokolující úředníci. Naopak obhájcům obžalovaných tato možnost předkládání důkazů o přístupu k soudu umožněna nebyla. Osobně bych si nikdy nedovolil přistoupit k soudu způsobem, který byl v tomto řízení aplikován státní zástupkyní a který jsem popsal výše, neboť území za soudní stolici považuji za výsostné a nedostupné místo kterékoliv ze stran, respektive komukoliv. Stejným důkazem porušení rovnosti v právech bylo to, že pan předseda senátu umožnil tiskové mluvčí soudu, aby po celou dobu soudního procesu seděla hned vedle státní zástupkyně. To je v místě, které podle zákona procesních pravidel výlučně vymezeno pro státního zástupce a nikoli pracovníka soudu. Tímto dal soud obžalovaným jasně najevo úzké spojení krajského soudu a krajského státního zastupitelství, což vzbuzuje oprávněné dohody o nepodjatosti a nezaujatosti celého trestního senátu, zejména pak jeho předsedy. Stejný přístup měl předseda senátu i ke zmocněnci poškozeného Pavla Kudrika, panu Markusu Papemu. Tomu dokonce umožnil a dovolil, aby v průběhu hlavního líčení za přítomnosti všech stran veřejnosti si za zády celého senátu natahoval propojovací kabel ke svému notebooku. Rozhodně stejný přístup však soud neměl ve vztahu k obžalovaným. O přístupu a pohybu zmocněnce Markuse Papeho za soudní stolici platí stejná teze, jako u paní krajské státní zástupkyně. Článek 40 odstavec 2 listiny zakotvuje princip prezumce neviny. Třetí odstavec poté vyjadřuje některá procesní práva pro trestní řízení. Odstavec 4 článek 40 listiny dává najevo obžalovanému, dává právo obžalovanému odepřít výpověď. K politikům a obhájcům. Přiznám se, že jsem jako advokát v průběhu trestního řízení velmi těžce nesl a stále nesu některá prohlášení některých čelních představitelů státu, soudců a bohužel i obhájců. Pokud jde o představitele státu, pak mě vyděsilo, že v době, kdy ještě není soudem rozhodnuto o vině obžalovaných, se vyslovili tak, že očekávají udělení exemplárních trestů. Vnímám to jednak jako vážlivou neznalost a nerespektování listiny základních práv a svobod a jednak za bezprecedentní zasahování do nezávislosti soudu. Za velmi překvapivé však pro mě byly výroky pana předsedy ústavního soudu, který dne 16.5.2010 v pořadu otázky Václava Moravce k nenadálému přerušení hlavního líčení tohoto soudu ve dnech 12. a 13.5.2010 uvedl, cituji. Tento případ je naopak chválihodný, kdy se věc rychle dostala před soud. Řada z nás ani nečekala, že se jim podaří dopadnout ty pachatele. Takže zaplať pán Bůh. To ti obhájci v té věci skutečně nafukujou naprosto zbytečně. Mimochodem těm obhájcům se to docela hodí, že získávají časový prostor, který by jinak neměli. Rozhodně mi nepřísluší jakkoliv kritizovat výroky pana předsedy ústavního soudu. Nicméně si dovolím také prezentovat svůj vlastní názor, a to ten, že i pan předseda danými výroky nejen veřejně prolomil deklarovanou prezumci neviny obžalovaných, ale dotkl se i vážnosti advokátního stavu, respektive práce obhájců v této trestní věci. Přiznám se, že se mě slova pana předsedy profesně dotkl. V neposlední řadě mě překvapily i výroky jednoho z mých kolegů v této trestní věci, který v tisku mimo jiné výroky veřejně pochválil policii za to, že dopadla a odhalila jeho klienta a ocenil i to, že za dopadení byli policisté odměněni a povýšeni. Na rozdíl od mého kolegy se však domnívám, že úlohou obhájce v trestním řízení není chvála policie či jiných orgánů činných v trestním řízení, nýbrž ochrana ústavních a procesních práv klienta a povinnost spravedlivého profesionálního přístupu ke klientovi.
Za důležité považuji zmínit i informaci, která se ke mně v průběhu trestního řízení donesla, že některé obhájce v této trestní věci kontaktovala BIS. Není mi znám důvod tohoto kontaktu, ale budu s napětím očekávat, zda se tato skutečnost ještě nějak v této trestní věci neprojeví. V průběhu tohoto řízení jsem z řad veřejnosti zaznamenal také názor, že by obhájce obžalovaných někteří také posadili na lavici obžalovaných. Pro mnohé z veřejnosti je jistě těžko pochopitelné, že advokát obhajuje osobu, která je obviněna ze zvlášť závažného trestného činu. Mnohdy je advokát obviněvan z toho, že pokud takového klienta obhajuje, tak se ztotožňuje s činem, ze kterého je jeho klient obviněn. Pokud odhlédneme od zásady prezumce neviny, kterou je advokát vázán jako každý jiný, pak je nutno uvést, že advokát není povolán svého klienta jakkoliv soudit, ale trestním řízením jej provést a přitom účinně hájit jeho zájmy. V minulosti byly například obhajoby Němců, zrádců a kolaborantů mnohdy veřejnosti vnímány jako souhlas s činy advokátova klienta. Takovému ztotožnění advokáta s klientem došlo například v případě exofo obhajoby K.H. Franka, kterou vedl renomovaný pražský advokát Kamil Ressler. Ten se ujal obhajoby přes osobní nesouhlas s Frankovými skutky velmi pečlivě a profesionálně. Stál po klientově boku až do jeho popravy 22. května 1946. Kvůli tomuto přístupu ztratil čas svojí klienteli a po únoru 1948 zákonitě již dále vykonávat advokaci nemohl. Pevně věřím, že dnes je již jiná doba. K médiím a veřejnosti procesu. Se zástupci médií jsem v průběhu hlavního líčení vedl polemiku ohledně účasti médií v této trestní kauze. Ti redaktoři a reportéři, kteří mě již znají déle, ví, že proti ním nic nemám a naopak s nimi mám dobré vztahy. Spor vznikl zejména o výklad pojmu veřejnost hlavního líčení, respektive způsob účasti veřejnosti na hlavním líčení prostřednictvím médií. Je zcela nepochybné, že listina základních práv a svobod, článek 38 odstavec 2, deklaruje, že každý má právo, aby jeho věc byla projednána veřejně, bez zbytečných průtahů a v jeho přítomnosti, a aby se mohl vyjádřit ke všem prováděným důkazům, kdy veřejnost může být vyloučena jen v případech stanovených zákonem. Pak, když vyložíme tento pojem, to je veřejnost hlavního líčení, tak jak to stanoví listina, je nepochybné, že je to právo toho, kdo je účastníkem soudního řízení, aby jeho věc byla projednána veřejně. Zákonodárce tak chrání zejména účastníka řízení v tom, aby jednání s ním neproběhlo takzvaně za zavřenými dveřmi, aby jednání v našem případě hlavní líčení proběhlo pod kontrolou veřejnosti. V této souvislosti však je nutno kontrolu veřejnosti vnímat tak, že veřejnost by měla být tím, kdo dohlíží na zákonnost vedeného jednání. To souvisí s dalšími zásadami deklarovanými listinou, a to právem na spravedlivý proces, právo na rovnost účastníků v řízení a další. Listina tedy garantuje občanovi, že pokud je jeho věc projednávána u soudu, ať se jedná o věc civilní, správní nebo trestní, vždy musí být jednání veřejné s výjimkou případů, které stanoví zákon, to je, kdy u jednání může být projednáváno například státní tajemství. Jestliže se podíváme na právní úpravu veřejnosti hlavního líčení v ustanovení paragrafu 199 a následně trestního řádu, pak v ustanovení paragrafu 199 odstavec 1 trestní řád stanoví, že hlavní líčení koná soud zásadně veřejně. Pokud se jedná o toto ustanovení, pak dle mého názoru toto logicky navazuje na zmíněný článek 38 odstavec 2 listiny. Pokud se však jedná o ustanovení paragrafu 199 odstavec 2 trestního řádu, pak v tomto ustanovení je uvedeno, že soud při konání hlavního líčení za přítomnosti veřejnosti má na zřeteli, aby občanům byla poskytnuta v nejširší míře příležitost sledovat projednávání věci soudem, aby se co nejúčinněji projevilo výchovné působení trestního řízení na širokou veřejnost ve smyslu jeho aktivního zapojení do úsilí trestnou činnost zamezovat a jí předcházet, kde ve vhodných případech provádí soud toto hlavní líčení přímo v místě, kde byl trestný čin spáchán, anebo na pracovišti, popřípadě v bydlišti obžalovaného. V takovém případě by měl soud o konání hlavního líčení vyrozumět zájmové sdružení občanů, jež může účast občanů zajistit a účinně přispět ke splnění účelu sledovaného veřejným konáním hlavního líčení. Mám za to, že toto ustanovení paragraf 199 odstavec 2 trestního řádu je v rozporu s ustanovením článku 38 odstavec 2 listiny a s článkem 40 odstavec 2 listiny, to je deklarovanou prezumpci neviny. Neboť výkladem uvedených ustanovení trestního řádu nahlížejí na obžalovaného hlavního líčení de facto jako již na odsouzeného, čímž dochází k porušení zásady prezumpce neviny.
Jak jinak si lze vyložit pojmy aktivní zapojení veřejnosti do úsilí trestnou činnost zamezovat a jí předcházet, aby hlavní líčení bylo prováděno přímo v místě, kde se trestný čin stál, nebo na pracovišti, v případě bydliště obžalovaného s tím, aby soud měl sezvat co nejvíce občanů, aby účinně přispěl ke splnění účelu sledovaného veřejným zájmem. Domnívám se, že tak, jak je dnes veřejnost hlavního líčení vymezena v trestním řádu, odpovídá spíše době minulé před listopadem 89. Zájem veřejnosti je listinou deklarovan v tom směru, že dohlíží na zákonnost jednání před soudem. Samozřejmě, že jednání, v našem případě hlavní líčení, na veřejnost přítomnou hlavního líčení musí působit také výchovně, a to v tom směru, aby každý věděl, že soud v každé věci postupuje v souladu s ústavními zákony, zákonem a vede spravedlivý proces s každým, kdo je před soud postaven. Účast veřejnosti však dle mého názoru zejména v trestním řízení nesmí být nikdy vedena v rozporu se zásadou prezumpce neviny a vždy musí chránit osobu, která je před soud postavena v pozici obžalovaného, neboť i tato osoba má na ochranu své osobnosti právo, neboť dosud nebylo soudem rozhodnuto o vině či nevině této osoby. Z toho, co jsem uvedl, a zejména z dikce článku 38 odstavec 2 a článku 40 odstavec 2 listiny a ustanovení paragrafu 199 odstavec 1 a 2 trestního řádu, však nevyplývá právo kohokoliv, a tedy ani médií, aby trestní proces přenášeli způsobem, jak se to stalo v tomto řízení. Účast veřejnosti u hlavního líčení je v zákoně deklarovaná tak, že se občané mohou dostavit osobně do místa, kde se hlavní líčení koná a osobně se tohoto jednání, v našem případě hlavním líčení, zúčastní. Žádné ustanovení zákona neumožňuje nikomu, aby hlavní líčení přenášel jakkoliv mimo jednací síň. Pokud však do budoucna bychom měli v tomto trendu pokračovat, musíme za tímto účelem, dle mého názoru, změnit patřičná ustanovení zákona. Je nepochybné, že způsob, kterým bylo hlavní líčení přenášeno médií pro veřejnost, však ovlivnil některé svědky, a to Hečka a Bílého, a jednak nebylo vždy zcela objektivní. Média se totiž zaměřila zejména na okolnosti viny či neviny pachatelů, a nikoli však způsob vedení procesu, tedy zde je dodržována zásada spravedlivého procesu rovnosti účastníků či prezumpce neviny, tak jak to deklaruje listina. Ne všechny informace byly médií veřejnosti předkládány tak, aby si veřejnost sama mohla učinit obrázek a svůj vlastní úsudek o probíhajícím řízení. K obžalobě krajské státní zástupkyně a její skutkové větě. Paní krajská státní zástupkyně mi promine, ale skutková věta její obžaloby mi tak trochu připomíná literární dílo z říše pohádek, bájí a pověstí. Skutková věta totiž obsahuje zjevně nepřiléhavé zvolené pojmy a mnoho státní zástupkyní konstruovaných a nepodložených teorií. Paní státní zástupkyně v úvodu skutkové věty obžaloby uvádí, cituji, v rámci své příslušnosti k extremistickým skupinám a hnutím spojené s neskrývanými rasovými a xenofobními projevy vedení snahou se zvítelnit. Konec citace. Pokud jsem hovořil o tom, že do skutkové věty byly použity nepřiléhavé pojmy, pak se jedná zejména o pojem xenofobní projevy. Xenofobie je odborný sociologický termín, který v doslovném překladu znamená strach z neznámého. Tento strach, obavu, opatrnost mají pudově zakodovanou všichni živočichové. Je to přírodní mechanismus pomáhající přežít, je to půd sebezáchovy. Pokud tedy paní státní zástupkyně tvrdí, že se obžalovaní měli protiprávního jednání vůči poškozeným dopustit vedení půdem sebezáchovy, který mají od narození v sobě zakodovány, pak je otázkou, pokud se prokáže, že se obžalovaní protiprávního jednání skutečně dopustili, zda nejednali pudově ve strachu a zda jsou za své jednání trestně odpovědní. Bohužel je nutno konstatovat, že znalci z oboru psychiatrie tuto oblast psychiky obžalovaných vůbec neskoumali. Je nepochybné, že za pudové jednání vedené snahou o sebezáchovu, že takové jednání nemůže být trestné. Nicméně se domnívám, že v našem případě se spíše jedná o nevhodně a nepřiléhavě zvolený pojem do skutkové věty obžaloby. Mezi vykonstruované ničím nepodložené teorie uvedené v obžalově patří tvrzení státní zástupkyně o tom, že obžalovaní se měli vytýkaného skutku dopustit vedení snahou se zviditelnit, a to provedením něčeho většího k výročí narození Adolfa Hitlera, připadajícího na den 24.2009. Pokud by někdo chtěl cokoliv udělat, aby uctil něčí výročí, provedl by to zcela logicky v den tohoto výročí a nikoli jakýkoliv jiný den. Toto tvrzení státní zástupkyně v obžalobě nemělo v oporu v žádných důkazech ani v době vyhotovení obžaloby a nemají ani nyní. Jedná se o pouhou spekulaci. Obžalovaní měli vytýkaný skutek
několik týdnů plánovat, kdy si Vítkov měli vybrat pro vysokou hustotu obyvatelstva romského původu. Kdy obžalovaný Lukeš měl předmětný dům předem pečlivě vytipovat. Ani toto tvrzení nikde nemělo a nikdy nemá oporu v žádném důkazu, jedná se opět o spouhou spekulaci. Dále, že obžalovaní měli mít společnou povědomost o poměrech obyvatel domů, co se týká jejich počtu, věkové a sociální skladby. Přiznám se, že mě zaujal pojem sociální skladba obyvatel domu. Pak, když by obžalovaní měli mít podle státní zástupkyně povědomost o tom, že v domě bydlí prarodiče, rodiče a vnuci, pak nerozumím tomu, jak by se tito členové rodiny mohli sociálně členit zařazením v různých skupinách sociální skladby obyvatel naší republiky. Je však pravda, že nemusím rozumět všemu. Ani toto tvrzení nikdy nemělo a ani nemá nyní oporu v žádném důkazu. Jedná se opět o pouhou spekulaci. Dále, že obžalovaní měli mít záměr založením požáru usmrtit více obyvatel domu z důvodu jejich příslušnosti k romské etnické skupině, s tím, že objekt obžalovaní zvolili, včetně znásobení počtu ohnisek požáru záměrně, zejména v úmyslu usmrtit v domě všechny přítomné osoby. Přiznám se, že tak odvážné tvrzení paní státní zástupkyně, že obžalovaní měli úmysl usmrtit všechny obyvatele domu, mi skutečně způsobuje husí kůži na těle. Je to proto, že pro vyslovené obvinění nemá paní státní zástupkyně žádný důkaz. Dovolím si s naprostou vážností tvrdit, že je to ze strany paní státní zástupkyně účelová a vědomá spekulace s cílem upozornit a upoutat pozornost médií a veřejnosti, což je nepřípustné a neakceptovatelné. Je zajímavé, že krajská státní zástupkyně uvedeným tvrzením v obžalobě nenabízí žádné důkazy. V této souvislosti je na snadě otázka. Má právo státní zástupce do obžaloby napsat cokoliv se mu zlíbí, i když si je vědom toho, že pro svá tvrzení nemá důkazy? Tvrdím, že toto právo nejen, že nemá, ale dle listiny základních práv a svobod trestního řádu a dalších právních předpisů, tak to jednat v žádném případě jednat ani nesmí. I osoba učiní, že zahájeno trestní stíhání má právo na ochranu své osobnosti a nerespektování osobnostních práv a listinou deklarovanou prezumci neviny. Je již tradicí, že si státní zastupitelství v trestním řízení usurpuje víc práv, než jich ve skutečnosti má, a snaží se stavět do pozice soudu, ačkoliv jako účastník řízení má stejné procesní postavení jako obhajoba. K procesním vadám trestního řízení. Jak jsem již naznačil, trestní řízení od samého počátku stíženo mnoha procesními vadami. Již v přípravném řízení, poté, kdy byli obžalovaní zadrženi spolu s dalšími 8 osobami, lze postup policie považovat za nezákonný a protiústavní. Jak ze spisu zřejmé, policie zadržela nejdřív 12 osob, všechny jako podezřelé z pokusu vraždy. Jak je patrno z výpovědi obžalovaného Václava Cujocaru, kriminální policie vůči zadrženým osobám použila zvláštní metody, které nejsou přípustné, a to, že jednak zadržené osobě zcela bezdůvodně opakovaně vysvlíkla do naha, případně zadržená osoba seděla bezdůvodně ve vyšetřovací místnosti s pytlem na hlavě, a to po dlouhou dobu. Tyto metody nejsou vlastní demokratickému státu a přípustnými metodami vyšetřování. Bez ohledu na to, z jaké závažného skutku byly zadržené osoby podezřelé, nelze připustit, aby zadržená osoba vůči níž ani nebylo zahájeno trestní stíhání, byla podrobena takovému zacházení. Lze v tomto směru konstatovat, že i americká justice zcela odmítla uvedené vyšetřovací praktiky u osob, které byly podezřelé z mezinárodního terorismu a umístěny ve zvláštní věznici Guantánamo na Kubě. Již od samého počátku, po zahájení trestního stíhání obžalovaných, policie hrubě porušila procesní práva obžalovaných, zejména právo na spravedlivý proces a dále ústavní paragraf 165 odstavec 1, 2 a 3 trestního řádu, když jednak prováděla všechny vyslechy obžalovaných současně a současně rovněž prováděla vyslechy svědků. Obhajoba tak musela s ohledem na procesní postup policie zajistit větší množství substitucí, aby mohla obsadit účast obhájce či jeho substituta až ve 4 výsleších probíhajících současně. S ohledem na skutečnost, že nebylo i hned zřejmé a policii sděleno, které výslechy a jakých svědků bude provádět, nebyla dána možnost obžalovaným, aby se svými obhájci byli schopni připravit na výslechy svědků, kteří měli být v jejich věci vyslechnutí. Osoba vůči níž je zahájeno trestní stíhání má od samého počátku vyšetřování právo znát osobu svědka, který bude policejním orgánem vyslýchán s dostatečným předstihem tak, aby se na případný výslech svědka mohl připravit, s obhájcem se poradit, zejména o tom, co může svědek v dané věci objasnit a jaké otázky by mu bylo případné vhodné položit.
V daném případě policie zvolila z jejího pohledu taktický postup, kdy 12 zadržených osob, kterým všem sdělila, že jsou zadrženi pro podezření z pokusu vraždy, obvinili pouze 4 osoby, zde přítomné obžalované a ostatní zadržené, a to Nikolu Šanovou, Zuzanu Osadníkovou, Martinu Ondřejkovou, Tomáše Ondřejka, Marka Hnilku, Marka Kudělu, Tomáše Vasiova, Víta Šefra, ihned vyslechla v pozici svědku. S ohledem na skutečnost, že výslechy svědků probíhaly v době, kdy současně soud rozhodoval o vazbě obžalovaných, nebylo nikterak možné, aby se obhájci se svými klienty měli možnost poradit předem k policii připraveným výslechům svědků. Předpokládám, že bude k těmto mým výtkám namítáno, že přece tuto skutečnost mohli obhájci namítat před, případně v průběhu současně prováděných výslechů svědků obžalovaných, a že pokud tak neučinili, takže v zásadě s tímto postupem souhlasí. V této případné námítce je však nutno konstatovat, že stejně tak jako orgány činné v trestním řízení přistupují takticky k provádění některých úkonů, v daném případě k výslechům obžalovaných a svědků, stejně tak obhajoba může své námítky z taktických důvodů uplatnit kdykoliv. Listina základních práv a svobod teda upravuje právo na spravedlivý proces, na rovnost účastníků v řízení, na proces fair play, nikde nestanoví, že by snad protiústavnost měla být zhojena tím, že v určité fázi řízení jedna z procesních stran pochybení druhé strany namítá. Tvrdím, že jestliže byly úkony, a to výslechy svědků obžalovaných provedené ve dnech 12., 13. či 14.8.2009, jsou tyto provedeny nezákonným a protiústavním způsobem v rozporu s listinou základních práv a svobod a jsou tedy nulitní. V této souvislosti lze tedy pochybovat i o tom, jaká vůle byla o něch 8 svědků, kteří byli zadrženi pro podezření z pokusu vraždy, a kdy jejich výslech byl ze strany policie naplánován tak, že byly tyto osoby propuštěny ze zadržení a aniž opustili budovu policie, během několika minut zcela účelově započali jejich výslech v pozici svědku. Lze zcela důvodně pochybovat o jejich svobodné vůli a o pravosti jejich výpovědi, když před svým výslechem v pozici svědku tito svědci zažili zatčení zásahovým komandem, dále vyšetřovací metody, které popsal obžalovaný Cojocaru, a strávili více než 24 hodin, ať již na policejní služebně nebo na celé předběžného zadržení, s hrozbou obvinění z trestného činu vraždy, pokusu vraždy. Zde se důvodně domnívám, že o něch 8 osob, které bylo ze zadržení následně propuštěno na svobodu, bylo zadrženo pouze a výlučně z taktických důvodů s cílem tyto osoby dostat pod tlak a přimět je k výpovědi. Skutečnost, že výpovědi těchto 8 osob nebyly svobodné a pravdivě, svědčí fakt, že všechny tyto osoby u hlavního líčení odepřely výpověď. K dalšímu procesnímu pochybení v přípravném řízení došlo v okamžiku, kdy byli policejním komisařem do řízení na základě opatření přibrání znalci a kdy zvolené formulace v textech těchto opatření porušovaly ústavní princip prezumce neviny, neboť zvolené formulace již stavili obžalované do pozice osob, jimž byla vytýkána trestná činnost prokázána. Bohužel k mým námítkám však tuto nezákonnost a protiústavnost neodstranila ani paní krajská státní zástupkyně, která naopak postup policejního komisaře označila za zákonný a ústavní. Procesním pochybením a krácením práv obhájů byl v přípravném řízení postup policie, kdy mi jako obhájci, ačkoliv jsem o to písemně několikrát žádal, nebylo umožněno seznámit se s listinnými a věcnými důkazy, které byly policií zajištěny při domovních prohlídkách obžalovaných. Tyto důkazy nebyly obhajobě, a tedy ani obžalovaným předložení při ukončení vyšetřování, to je uprostřování spisu. Takovýto postup policie je nutno chápat jako krácení práva na obhajobu, porušení práva na spravedlivý proces, neboť jak je zřejmé z materiálu, které byly při domovních prohlídkách zjištěny, čerpal z nich znalec MGR Michal Mazel z Ústavu kriminalistiky a forenzních disciplín. Ve vztahu k těmto důkazům je však nutno konstatovat, že nejzásadnější procesní pochybení policie v přípravném řízení a následně i soudu v průběhu hlavního líčení byla skutečnost, že ani policie, ani soud jednotlivé důkazy zajištěné při domovních prohlídkách, které považovala ve věci za relevantní, nijak nežurnalizovala, to je nijak neučinila obsahem vyšetřovacího spisu či soudního spisu s tím, že každá listina by byla opatřena označením čísla listu spisu a věcný důkaz rovněž označen jako důkaz, což by mělo být zaznamenáno rovněž ve spisu. Pokud se nás paní krajská státní zástupkyně u hlavního líčení snažila přesvědčit o tom, že jednotlivé protokoly o domovních prohlídkách jsou dostatečným označením důkazu, pak tento její právní výklad musím kategoricky odmítnout jako nezákonný a zejména i nelogicky. Pokud se podíváme do jednotlivých protokolů o domovních prohlídkách, pak zjistíme, že policie například zaznamenala u mého klienta údaj
10 CD s rasistickou tématikou nebo písemnosti související s organizací POV. Pokud odhlednu od skutečnosti, jakým způsobem zásahové komando a další osoby byly schopny zjistit během několika málo minut, během kterých domovní prohlídka probíhala, co je obsahem jednotlivých CD v návaznosti na tvrzenou rasistickou tématiku, pak je zcela nepochybné, že z tohoto protokolu nevyplývá, jaké konkrétní listiny a jaké konkrétní CD byly policií při domovních prohlídkách zajištěny. Tyto mé námitky navíc dále souvisí se způsobem, jakým policie zadala vypracování tohoto znaleckého posudku. Není totiž zřejmé, jaké listiny, respektive jaké důkazy byly znalci ve skutečnosti předloženy. Zda se jednalo o listiny, které policie zajistila u domovních prohlídek. A jelikož nebyly předmětné důkazy řádně ve vyšetřovacím spise žurnalizovány a označeny čísle listů, pak ani není zřejmé a následně ani ověřitelné, respektive přezkoumatelné, z jakých konkrétních listin znalec při znaleckém zkoumání a následném podání znaleckého posudku vycházel. Pak, když si znalec učinil sám nějaké soubory listin, tato skutečnost nemůže nijak zhojit procesní pochybení policie. Navíc znalec nevyhodnocoval listiny a věcné důkazy, které byly zajištěny u jednotlivých obžalovaných, ale tyto vyhodnocoval obecně ve vztahu ke všem, kdy navíc vyhodnocoval i listiny a věcné důkazy zajištěné při domovní prohlídce svědka Tomáše Vasiova a Marka Kuděly, což je nepřípustné, aby tyto listiny důkazy byly vyhodnocovány jak ve vztahu k mému klientovi, tak i ve vztahu k ostatním obžalovaným. Všechny tyto námitky činí znalecký posudek tohoto znalce za zcela přezkoumatelný. Postup policie je nutno dále považovat za nezákonný v tom směru, že ve vztahu k svědkům Vasiovi a Kudělovi jim měly být zajištěné důkazy vráceny a taktéž mělo být postupováno ve vztahu k obžalovaným, které měly být vráceny zajištěné věci, které jsou pro účely trestního řízení nepotřebné. Jelikož tak policie neučinila a v tomto selhala i dozorová činnost krajské státní zástupky nad vyšetřováním, k soudu pak mému návrhu byly materiály zajištěné při domovních prohlídkách paní krajskou státní zástupkyni předloženy ve stavu, pro který se jen těžko hledá správný výraz. Fakticky jsme měli možnost vidět, že k soudu byly doručeny pochybné, roztrhané krabice s obsahem různých listin a věcných důkazů bez jakékoliv žurnalizace. Není zřejmé, kde a z jakého důvodu se obsah doručených krabic k soudu nacházel, kdo všechno měl přístup a možnost obsahem krabic manipulovat. Je zcela nepochybné, že pak, když obsah krabic nebyl ve spise řádně zadokumentován jednotlivě a položkově, pak lze zcela důvodně pochybovat o tom, že nemohlo dojít s obsahem k jakékoliv manipulaci. I věci státu, a v tomto případě policie dozorového státního zastupitelství, aby od samého počátku trestního řízení, tedy zahájení trestního stíhání, zajistili průkazné a nespochybnitelné vedení vyšetřovacího spisu a jakékoliv předmětné důkazy nebyly v průběhu přípravného řízení a jakékoliv průkazné a nespochybnitelné nakladání se zajištěnými důkazy. S ohledem na skutečnost, že mi nebyly předmětné důkazy v průběhu přípravného řízení předloženy, ačkoliv jsem o to žádal, a byly následně paní krajskou státní zástupkyni soudu předany ve stavu, jak jsem popsal, znáším tímto námitku a současně důvodnou pochybnost o pravosti těchto listin, respektive o shodě s listinami a věcnými důkazy, které byly zajištěny při domovních prohlídkách. Pokud se jedná o listinné důkazy zajištěné při domovní prohlídce mého klienta, a to osobní korespondence mého klienta, respektive korespondence jiných osob ve vztahu k mému klientovi, pak musím konstatovat, že v tomto směru byly porušeny v tomto trestním řízení ústavně zaručena práva na listovní tajemství, a to zejména ze strany zmocněnce poškozených Markuse Papého, který do některých korespondencí zcela neoprávněně nahlédl, než mu v tom bylo opatřením dozorujícího asistenta soudce v rámci prostudování předložených materiálů zabráněno. Ostatně k tomu jsem vznášel námitky a s ohledem na následný postup soudu jsem pak podal i ústavní stížnost k ústavnímu soudu. Pokud se jedná o předmětné důkazy zajištěné při domovních prohlídkách, které krajská státní zástupkyně předložila nežurnalizované v krabicích, pak se musím rovněž pozastavit nad postupem soudu při snaze provést tyto důkazy. Mám za to, že soud by mohl jednotlivé listiny či důkazy u hlavního líčení jako důkazy provést pouze za situace, že by tyto byly ve spise předem žurnalizovány a označeny pořadovým číslem listu, nebo v opačném případě nemůže být naplněno ustanovení paragrafu 213 a 214 trestního řádu. Mám za to, že pokud soud předložil stranám mimo hlavní líčení, aby si sami prostudovali chaotický obsah krabic předložených krajskou státní zástupkyní, aniž soud sám znal podrobný obsah těchto krabic, aby poté strany navrhly
co by chtěli, aby soud jako důkaz hlavního líčení provedl, považuji za postup soudu za zcela absurdní a nezákonný a odporující principu spravedlivého procesu. V současné chvíli, jelikož není chaotický obsah krabic žádným způsobem žurnalizovan, není možno považovat tento obsah krabic za řádně provedené důkazy v průběhu hlavního líčení. V tomto směru je pak nutno konstatovat, že není možno jako důkaz považovat rovněž znalecký posudek znalce MGR Michala Mazela, jelikož není zřejmé, z jakých konkrétních důkazů a z jakého konkrétního čísla listu spisu znalec vycházel, což činí znalecký posudek nepřezkoumatelným a v tomto řízení zcela nepoužitelným a bezpředmětným. V přípravném řízení došlo k procesním vadám úkonů prováděných policejním orgánem, a to výslechu svědků a obžalovaných, kterých se zúčastnila krajská státní zástupkyně, neboť z ustanovení paragrafu 184 odstavec 2 písmeno C trestního řádu vyplývá, že státní zástupce se může buď provádění úkonu policejním orgánem zúčastnit, nebo jednotlivý úkon může provést osobně. Z dikce zákona tak jednoznačně vyplývá, že pokud státní zástupkyně neprovádí sama celý jednotlivý úkon, kde sama na místo policejního orgánu a je pouze zúčastněna úkonu prováděného policejním orgánem, pak do tohoto není oprávněné jakkoliv zasahovat a zejména pak není oprávněná klást vyslychaným osobám sama otázky. V případech, kde se krajská státní zástupkyně zúčastnila úkonu prováděných policejním orgánem, kladla sama vyslychaným osobám otázky, ačkoliv výslech sama nevedla, došlo k porušení zákona, v důsledku čehož jsou dané výslechy minimálně v textové obsahové části otázek a odpovědí krajské státní zástupkyně nulitní. Jako zásadní procesní vady a porušení práv obhajoby mého klienta považuji postup, který soud zvolil při výslechu obžalovaných Ivo Millera a Václava Cuoceru. Jednak soud vyslýchal obžalovaného Ivo Millera za přítomnosti dosud nevyslechnutého obžalovaného Václava Cuoceru, což je nepřípustné. Soud tak zcela nedůvodně zvýhodnil obžalovaného Václava Cuoceru oproti obžalovanému Ivo Millerovi, který tak mohl svou výpověď korigovat, jelikož slyšel výpověď Millera. Soud dále pochybil tím, že po výslechu obžalovaného Ivo Millera nepřečetl jeho výpověď z přípravného řízení a neodstranil rozpory mezi jeho výpovědí z přípravného řízení a hlavního líčení a ihned přikročil k výpovědi obžalovaného Václava Cuoceru. Následně, když soud až další den hlavního líčení chtěl opětovně tohoto obžalovaného vyslechnout, už tento obžalovaný odepřel vypovídat. Stejná situace, a tedy i stejné procesní pochybení, soud učinil v případě obžalovaného Václava Cuoceru, kdy u tohoto obžalovaného mi soud vůbec žádné otázky položit neumožnil, když zcela nedůvodně ukončil hlavní líčení hned poté, co obžalovaný Cuoceru odpověděl na otázky krajské státní zástupkyně zmocněnců poškozených a obhájce tohoto obžalovaného MGR Mišáka, který taky ze strany soudce dostal přednost v pořadí kladení otázek mezi obhájci. Ačkoliv jsem soud žádal poté, co kladení otázek ukončil kolega MGR Mišák, o to, abych mohl obžalovanému Cuoceru položit otázky já, tak mi to soud neumožnil a přestože soud nebyl v žádné časové tízni, ačkoliv bylo 13:45 hodin, tak mi to soud neumožnil, a hlavní líčení ukončil. Druhý den již obhájce obžalovaného Cuoceru MGR Mišák prohlásil, že jeho klient již odpověděl na dotazy soudu, krajské státní zástupkyně a zmocněnců a není proto důvod, aby odpovídal na další otázky, a tedy i mé otázky, s tím, že vypovídat nebude, na což obžalovaný Cuoceru reagoval tím, že již opravdu vypovídat nebude. Soud mě tak zcela bezprecedentně zbavil mých procesních práv a porušil tak ústavní právo mého klienta na rovnost řízení, právo na spravedlivý proces a rovnost zbraní. Soud tak vzbudil důvodnou pochybnost, zda obžalovaným z nějakého mi nepochopitelného důvodu, obžalovanému Millerovi, za této situace lze vůbec hovořit o spravedlivém procesu. Tvrdím, že ze strany soudu se jedná o tak vážné procesní vady, že je tento proces ze strany soudu veden tendenčně, nezákonně a protiústavně. Za důležitou skutečnost této souvislosti považuji sdělit, že obžalovaný Cuoceru odmítl vypovídat na mé otázky a nevadilo mu odpovídat na otázky krajské státní zástupkyně a zmocněnců poškozených, tedy protistrany, čímž jednoznačně prokázal, že se těchto otázek obával a že je tedy proti mému klientovi zaujatý. A pokud tedy o mém klientovi hovořil jako o dalším spolupachateli vytkané trestné činnosti, je nepochybné, že nemluvil pravdu, a to z toho důvodu, že se obával prokázání tohoto faktu. Stejná situace je u obžalovaného Millera,
který také po poradě se svou obhájkyní odepřel dále vypovídat, a tedy odpovídat na mé otázky v okamžiku, kdy soud chtěl znovu vyslechnout rozporům jeho výpovědi. Skutečnost, že oba tito obžalovaní nevypovídali pravdu, stejně jako obžalovaný Lukáš, jak to uvedl můj klient ve svých vyjádřeních k výpovědím těchto obžalovaných, prokazují i rozpory ve výpovědi všech těchto obžalovaných, o kterých budu hovořit v další části této závěrečné řeči. Soudce dalšího procesního pochybení se soud dopustil, když umožnil psychiatrovi svědkyně Sivákové posadit se do lavice v soudní síni, která je vyčleněna pro státní zástupce a zmocněnce poškozených, a teprve až k mé námitce tuto osobu soud vykázal do řad veřejnosti. Soud dále pochybil, když neprovedl důkazy, a to opakované vyslechy svědkyně Anny Sivákové a Pavla Kudryka. Soudu jsem předložil důkaz, to je článek z novin a prohlášení svědkyně k médiím u soudu v den jejího výslechu, o tom, že v době, kdy svědkyně Anna Siváková vypovídala u hlavního líčení jako svědkyně dne 25.2010, nebyla schopná ze zdravotních důvodů podat ve věci svědectví, neboť byla pod psychofarmaky, tedy látkami, které ovlivňují stav, psychický stav osoby do té míry, že lze důvodně pochybovat o tom, že svědkyně byla po psychické stránce schopna vypovídat a že její výslech je v souladu se zákonem. Soud však nepovažoval za důležité jakkoliv tuto důvodnou námitku prověřit a opakovaný výslech svědkyně bezdůvodně odmítl provést, ačkoliv výslech této svědkyně byl současně v rozporu s výpovědí svědka Kudryka, zejména svědka Romana Holubce, hasiče, který na místě požáru zasahoval mezi prvními a mluvil se svědkem Kudrykem a dalšími svědky a okolnostech činnosti, zejména svědků Kudryka a Sivákové, popsal zcela odlišně. Stejně tak soud neprovedl zcela nedůvodně důkaz opakovaným výslechem svědka Kudryka, jehož výpověď je zcela v rozporu s výpovědí svědka Romana Holubce, který popsal, co mu Kudryk řekl v den požáru na místě samém, což je zcela odlišná verze od těch, které Kudryk a další poškození vypověděli v přípravném řízení u hlavního líčení. Soud neprovedení důkazu zdůvodnil tím, že soud rozpory ve výpovědích svědka Romana Holubce a Kudryka odstranil v průběhu hlavního líčení, což se však ale zcela prokazatelně vůbec nestalo. Soud dále postupoval zcela nezákonně, když nevyslechl svědka Hečka, hasiče, který měl vyslechnout rozhovor svědkyně Osadníkové s Lukášem. Tento svědek byl soudem předvolán k výslechu k hlavnímu líčení na den 19.5., kdy soud tohoto svědka nevyslechl, neboť nebyl technicky připraven k tomu, aby uskutečnil oddělený výslech tohoto svědka. Proto byl výslech svědka posunut na další den, hlavní líčení, to je na 25.2010. Svědek se k výslechu dostavil, nicméně odmítl ve věci vypovídat a to z toho důvodu, že cituji, nebudu vypovídat, máte moji výpověď, je to strach, rozhodl jsem se takhle, že nechci před soudem vypovídat z obavy o život svůj a své rodiny. Včerejší večer jsem se rozhodl. K dotazu státní zástupkyně svědek uvedl, cituji, dostala mi média, že je to takhle veřejné. Dostal jsem strach, jde o ty zprávy, je toho plný internet. Vyhrožováno mi nebylo, nedostal jsem žádný dopis. I hned poté soud rozhodl, že upouští od výslechu tohoto svědka, současně však svědkovi sdělil, aby zvážil, jestli by nechtěl přijít ještě v červnu. Tento postup soudu považuji za zcela nezákonný. Za velmi neuvěřitelné považuji skutečnost, že soud dokonce dává svědkovi k úvaze, zda k hlavnímu líčení ještě přijde či nikoliv, ačkoliv předtím soud rozhodne, že od jeho výslechu upouští. Zarovněž zcela neuvěřitelné považuji prohlášení krajské státní zástupkyně ve vztahu k tomuto svědkovi, kdy poté, co tento odmítl vypovídat, mu sdělila, že uvedený svědek rozhodně není klíčovým svědkem tak, jak to probíhalo ze strany médií, že je jen jeden z řady důkazů, které mají naprosto stejnou hodnotu a váhu. Tímto prohlášením krajská státní zástupkyně u hlavního líčení před svědkem tomuto de facto řekla, že jeho výpověď není v zásadě důležitá, že obžaloba má řadu jiných důkazů, ze kterých dle jeho názoru vyplývá vina obžalovaných. Toto prohlášení krajské státní zástupkyně považuje za zcela zjevné ovlivňování svědka a zejména zlehčování jeho svědecké povinnosti a úlohy u soudu, neboť svědek nabyl dojmu, že není vůbec důležitý pro toto řízení. Jakoby zde vůbec nebyla druhá strana trestního řízení, a to obhajoba, která opakovaně tento důkaz výslechem svědka považuje za velmi podstatný a důležitý. Rozhodnutí, zda je svědek, respektive jeho svědecká výpověď v řízení důležitá či nikoliv,
může učinit soud toliko v rámci svého hodnocení důkazu rozhodování a nikoli všech státní zástupce, a to ještě za přítomnosti svědka i veřejnosti. Je zcela nepochybné, že svědek svou výpověď odepřít nemohl a naopak jeho povinností bylo svědčit. Důvody, pro které svědek odmítl vypovídat, však nejsou důvody, pro které by svou výpověď mohl soudu odepřít. Kdy pouze obecná obava a strach svědka nejsou důvodem ve věci nevypovídat, navíc když svědek byl vyslechnut v přípravném řízení a tam žádnou obavu neměl. Soudu jsme doložili důkaz, a to novinový článek, ve kterém tento svědek dne 25.5.2010, to je poté, co u soudu odmítl vypovídat, poskytl docela detailní rozhovor se svým jménem opavskému novináři, kdy článek byl vytisknut v běžném denním tisku. Pokud pak následně došlo k událostem, že nějaká osoba volala starostovi otec a ptala se na dotyčného svědka, a následně pak 29.5.2010 mělo dojít k tomu, že na vesnické zábavě v pozdních nočních hodinách jeden z hostů ve velmi podroušeném stavu prohlašoval něco ve vztahu k tomuto svědkovi, ačkoliv ten tomu nebyl ani přítomen, pak rozhodně ani tyto události nemohou být a nejsou důvodem pro odepření výpovědi tohoto svědka. Pokud soud následně dne 21.5.2010 výpověď svědka přečetl do ustanovení paragrafu 211 odstavec 3 písmeno A trestního řádu, pak opět soud pochybil a pak soud opět postupoval zcela nestandardně, když neučinil žádné opatření k tomu, aby svědka Hečka k výpovědi donutil. Je nepochybné, že se zde jedná o celou řadu pochybení soudu, který nejdříve není schopen zajistit pro výslech svědka podmínky v den hlavního líčení, na který je svědek předvolán, a současně soud umožní nahrávání a přednosy z jednací síně takovým způsobem, že to na svědka Hečka zupůsobí a tento odmítne vypovídat, a nakonec přes všechna tato pochybení soud nepřistoupí k uložení sankcí svědkovi, když tento zcela zjevně nedůvodně odmítne vypovídat. Z tohoto důvodu jsem i dále navrhoval, nech soud tohoto svědka opětovně předvolá k hlavnímu líčení a poučí ho o tom, že je ve věci povinen vypovídat a svědka tedy vyslechnout. I v tomto směru je následný postup soudu nezákonný, rovněž nelogický. Je třeba říci, že soud u hlavního líčení, které se konalo v průběhu měsíce září 2010, obhajobě sdělil, že opětovný výslech tohoto svědka zváží. Nicméně způsob, jakým nakonec svědka předvolal, vzbuzuje důvodné pochybnosti o podjatosti soudu a o zákonnosti vedení hlavního líčení. Jak vyplývá z úředního záznamu na čísle listu 3921 soudního spisu, dne 8.9.2010 protokolující úřednice se telefonicky kontaktovala se svědkem Hečkem s tím, aby se dne 9.9. v 9.45 hodin svědek opětovně dostavil k soudu, neboť jeho výslech je nezbytný. Bylo mu sděleno, že další den, který by se mohl k soudu dostavit, je datum 14.9.2010 v 9 hodin. Svědek po poradě se svým zaměstnavatelem ještě téhož dne 8.9.2010, jak to vyplývá z úředního záznamu, volal zpět, že se k hlavnímu líčení dostaví dne 14.9.2010. Za podstatnou v této věci považuji skutečnost, že dne 8.9. i 9.9.2010 soud účastníky, zejména obhajoby, informoval o tom, že bude teprve zvažovat, zda tohoto svědka opětovně předvolá k soudu a zda uzná námitky obhajoby, že nebylo možno výpověď tohoto svědka číst pro nesplnění podmínek daných v ustanovení paragrafu 211 odstavec 3 písmena A trestního řádu. Soud obhajoby nezdělil až 14.9.2010 v hlavním líčení, soud obhajobě sdělil, že až 14.9.2010 v hlavním líčení rozhodne, zda uvedeného svědka předvolá či nikoli. Považuji za zcela nezákonný postup soudu a za porušení práva na spravedlivý proces, pokud soud obhajobě zcela záměrně a účelově zatajuje skutečnost, že o opakovaném výslechu svědka již rozhodl dne 8.9.2010 s tím, že je předvolává na 9.9.2010 a obhajobě toto své rozhodnutí zatajil a nezdělil. Není zřejmé, co soud sledoval tím, že obhajobu postavil dne 14.9.2010 před hotovou věc, kdy přistoupil k vyslechu svědka Hečka, ačkoliv obhajoba předpokládala, že soud bude teprve rozhodovat o tom, zda výslech svědka připustí či nikoliv. Je zcela nepochybné, že druhá strana, to krajská státní zástupkyně, byla o postupu soudem předem informována, neboť pro ní tento výslech nebyl žádným překvapením. Jestliže soud takto taktizuje v uvozovkách ve vztahu k obhajobě, o důkazech obhajoby a zcela úmyslně obhajobě zatajuje informace o tom, že již o opětovném výslechu svědka rozhodl a naopak obhajobě tvrdí, že o dané důkazu
bude teprve rozhodovat, je vážnou pochybností jednak o spravedlivém procesu, jednak o procesu vedeném fair play a zejména pak vzbuzuje pochybnost o nepodjatosti soudu. Navíc je však nutno konstatovat skutečnost, že pokud soud přistoupil k opětovnému výslechu svědka Hečka, pak de facto uznal námitky obhajoby o tom, že nebylo možné dříve číst u hlavního líčení protokol výslechu tohoto svědka z přípravného řízení, a tedy soud tímto deklaroval, že nebyly splněny podmínky pro čtení této výpovědi. Pokud svědek Hečko dne 14.9.2010 opětovně po poučení u soudu sdělil, že odmítá vypovídat, kdy sám a spontánně začal hovořit o tom, že mu mělo být údajně vyhrožováno dne 14.8.2010, pak ani tato skutečnost nezakládala důvod pro odepření výpovědi tohoto svědka u soudu, neboť jak se ještě u výslechu tohoto svědka zjistilo dne 14.8.2010 k žádné události, kterou svědek sám spontánně popsal, nedošlo, a k žádné jiné události, než která již byla u soudu a která byla soudu ze spisu známa, o které jsem před chvílí hovořil, nedošlo. Z tohoto důvodu měl soud svědka poučit o skutečnosti, že jeho odepření výpovědi není důvodné, poučit ho jeho povinnosti svědčit, a pokud by svědek opětovně výpověď odepřel, měl mu uložit sankce, ke kterým ho opravňuje trestní řád v paragrafu 66 odstavec 1 s tím, že tyto sankce mu mohou být ukladány opakovaně. Stejně tak, že by se mohl vystavit nebezpečí trestního stíhání pro přečin pohrdání soudem dle paragrafu 336 trestního zákoníku. Jelikož soud žádné takové poučení svědku nedal a naopak rozhodl tak, že svědka vyslychat dál nebude, jsem předsedu Senátu navrhl, aby svědka řádně o jeho povinnosti a zejména sankcích poučil. Přiznám se, že pro mě bylo velkým překvapením prohlášený předsedy Senátu, cituji, že nemá žádnou možnost svědka k jeho výpovědi donutit. Stejné prohlášení, a to cituji, nemáme žádný prostředek k tomu, aby svědek vypovídal, pronesla dne 25.2010 u hlavního líčení krajská státní zástupkyně, poté co svědek Hečko odmítl bezdůvodně vypovídat. Mám za to, že předseda Senátu i krajská státní zástupkyně by měli zohledat na svou praxi mít dostatečné zkušenosti s trestním řízením a zejména s poučováním a vyslechem svědků. Nastalá situace navozuje dojem, že jde buď o neznalost procesních předpisů, nebo na druhé straně účelový postup předsedy Senátu i krajské státní zástupkyně, což opětovně vede k důvodné pochybnosti o spravedlivém procesu a nepodjatosti a nestrannosti soudu. Navíc, pokud soud přistoupil k opětovnému výslechu svědka a uznal, i když nedůvodně a nezákonně, odepření výpovědi svědkem, měl opětovně výpověď tohoto svědka z přípravného řízení přečíst, což se nestalo, a z tohoto důvodu nemůže tato výpověď být považována za důkaz v tomto trestním řízení. Je otázkou, zda svědek Hečko, stejně jako další svědci v tomto řízení, kteří odepřeli výpovídat, neučinili proto, že se hlavního líčení pravidelně zúčastňovali kriminalisté a pracovníci útvaru pro odhalování organizovaného zločinu, když další v civilu hlídkovali v okolí budovy krajského soudu. Ke skutkovým zjištěním a k důkazům ve věci. Ve věci byli jak v přípravném řízení, tak u hlavního líčení vyslechnutí obžalovaní Miller, Cojocaru a Lukáš. Můj klient se ve vztahu k těmto výpovědím vyjádřil tak, že jsou všechny nepravdivé. S názorem klienta se musím plně ztotožnit, neboť pokud vzájemně výpovědi těchto obžalovaných porovnáme, zjistíme, že každý vypovídá něco jiného, respektive každý uvádí jiné skutečnosti, kdo co dělal, co kdo zajišťoval, kde kdo byl, co komu kdo řekl, s kým kde kdo byl, co kdo viděl a tak dále. Jak jsem již uvedl, tyto tři výpovědi, pokud porovnáme, musíme konstatovat, že se shodují jen v některých skutečnostech. Pokud se jedná o výpověď obžalovaného Lukáše, pak tento v přípravném řízení a u hlavního líčení před soudem vypověděl, že ve Vítkově byl společně s obžalovanými Cojocaru, Millerem a nějakou třetí osobou, kterou neznal, kde o jeho výpověď ze dne 13.8.2009 před soudem při rozhodování o vazbě. Dále pak řekl, že ve Vítkově byl společně s obžalovanými Cojocaru, Millerem a Vaculíkem, a to zase ve výpovědi dne 21.12.2009 ve vazební věznici. Dále uvedl, že obžalovaný Cojocaru zajistil láhve, které byly následně nalezené na místě činu. Dále, že obžalovaný Cojocaru zajistil benzín, který společně obžalovaní Cojocaru a Miller nalili do láhví. Dále, že obžalovaný Cojocaru zajistil textilní látku, kterou společně s obžalovaným Cojocaru a Millerem dali do láhví. Dále, že dne 18.4.2009 komunikoval přes mobilní telefon s obžalovaným Millerem. Dále, že obžalovaný Miller se jí ptal dne 17.4.2009, zda neví o nějakém starém baráku, rádoby zříceně či vybydleném baráku.
Dále, že zajistil zapalovač v hospodě ve Vítkově k zapálení zápalných láhví a dále, že zápalné láhve na dům hodili obžalovaný dceru Milera Vaculík. Pokud se jedná o výpověď obžalovaného Milera, pak tento v přípravném řízení a u hlavního líčení před soudem vypověděl, že obžalovaný dceru zajistil láhve, které byly následně nalezeny na místě činu. Obžalovaný dceru, že zajistil benzín společně s obžalovanými dcerou Lukášem nalili do láhví. Obžalovaný dceru zajistil textilní látku, kterou společně s obžalovanými dcerou Lukášem dali do láhví. Dne 17.4.2009 kontaktoval obžalovaného Milera dceru přes SMS. Dne 18.4.2009 komunikoval Miller přes SMS obžalovaným dceru. Dne 18.4.2009 byli ve Vítkově, byl obžalovaný Miller ve Vítkově s obžalovanými dceru Vaculíkem a Lukášem. Dále vypověděl Miller, že hodil zápalnou láhev ve Vítkově na dům do okna místnosti, v níž se nacházelo. Následně zjistilo, že měli v té době se nacházet poškození Václav Malý a Vlasta Malá. Dále, že zapalovač k zapalení zápalných láhví zajistil v hospodě ve Vítkově Lukáš. Dále, že zápalné láhve na dům hodil společně s obžalovanými dceru a Vaculíkem. Dále, že kdyby věděl, že v domě se nacházejí lidé, a s tím, že pokud by měl informaci, že v domě jsou lidé, pak by nikdy zápalnou láhev do domu nehodil. Dále, že rozhodně neútočil na cikány, ale na sklad kradených věcí a rozhodně nevěděl, že se v domě nacházejí cikáni. Kdyby věděl, že se v domě nacházejí děti, tak by na dům nikdy neútočil a tedy neházel zápalnou láhev. Pokud se jedná o výpověď obžalovaného dceru, tak tento v přípravném řízení u hlavního líčení před soudem vypověděl, že láhve, které byly nalezeny na místě činu, sám zajistil. Sám zajistil benzín, který společně s obžalovanými Millerem a Lukášem nalili do láhví. Sám zajistil textilní látku, kterou společně s obžalovanými Millerem a Lukášem dali do láhví. Dne 17.4.2009 kontaktoval obžalovaný Miller přes SMS. Dále, že dne 18.4.2009 komunikoval přes SMS s obžalovaným Millerem. Dále, že byl dne 18.4.2009 ve Vítkově s obžalovanými Millerem, Vaculíkem a Lukášem. Dále, že hodil zápalnou láhev ve Vítkově na dům do okna místnosti, v níž se následně zjistilo, že měli se v té době nacházet poškození nezletilá Natálie Kudríková, nezletilá Pavlína Kudríková, Kornélie Kudríková, Kristina Siváková, Anna Siváková a Pavel Kudrík. Dále, že zapalovač k zapálení zápalné láhve zajistil v hospodě Vítkově Lukáš. Dále, že zápalné láhve na dům hodil společně s obžalovanými Vaculíkem a Millerem. A kdyby věděl, že se v domě nacházejí lidé, s tím, že pokud by měl informaci, že v domě jsou lidé, pak by nikdy tuto zápalnou láhev na dům nehodil. A rozhodně neútočil na cikány, na sklad kradených věcí a rozhodně nevěděl, že v domě se nacházejí cikáni. S tím, že kdyby věděl, že v domě se nacházejí děti, tak by na dům nikdy neútočil a tedy neházel zápalnou láhev. Pokud se jedná o mého klienta Davida Vaculíka, pak můj klient, jak jsem již uvedl, v přípravném řízení u hlavního líčení odepřel výpověď. Ačkoliv by se mohlo zdát, že případ je jasný, neboť z účastí na spáchání skutku, to je, že do Vítkova jel společně s ostatními obžalovanými svým vozem a také do domu vhodil jednu zápalnou láhev, mého klienta usvědčují ostatní obžalovaní, nelze v žádném případě takový závěr s jistotou učinit. Předně o tom, že by se měl můj klient podílet na spáchání protiprávního jednání uvedeného v obžalobě, vypovídají pouze ostatní obžalovaní, kteří jsou však nevěrohodní, neboť každý vypovídá něco jiného a navíc mohou lhát. Skutečnost, že ostatní obžalovaní nemluvili pravdu, prokazují důkazy, které byly v řízení provedeny. Obžalovaný Lukáš prvotně vypověděl, že v Vítkově byl společně s obžalovanými dcerou Millerem a další osobou, kterou neznal. V době, kdy se událost stala, to je dne 18.4.2009, však mého klienta Davida Vaculíka již znal dobře. Kdo byla tedy ona neznámá třetí osoba, kterou obžalovaný Lukáš neznal? Poté, co již byl obžalovaný Lukáš několik měsíců ve vazbě, dne 21.12.2009 do policejního protokolu uvedl, že můj klient ve Vítkově byl a hodil jednu zapalnou láhev na předmětný dům. Položme si tedy otázku, která výpověď obžalovaného Lukáše je pravdivá, které můžeme věřit. Další obžalovaný dceru svaluje vinu na všechny ostatní, ale byl to právě on, kdo obstaral láhve, benzín na textilní látku, jak sám ostatně vypověděl. Obžalovaný Miller zase vypovídá rozporně s obžalovaným dceru, že s dceru nic nedomlouval a že se s tímto obžalovaným 17.4.18.4. prostřednictvím SMS domlouval údajně Vaculík, když několik desítek SMS a telefonů s dceru měl Vaculík údajně uskutečnit z mobilního telefonu Millera. To však vyvrací ve své výpovědi dceru a také Lukáš.
Pokud vzájemně porovnáme výpovědi všech obžalovaných, Lukeše, Cojocarova, Milera, zjistíme, že se všechny opravdu zásadně liší. Můžeme tedy těmto obžalovaným věřit, že skutečně vypovídají pravdu? Nemůžeme. I soudní znalci z oboru psychologie jednoznačně potvrdili, že uvedení obžalování pravdu nevypovídají a že naopak zcela záměrně veškeré informace zkreslují a své výpovědi upravují ve svůj prospěch ve snaze předvést se v lepším světlu. Obžalovaní Lukeš, Cojocarova, Miller také tvrdili, že můj klient se měl dne 18.4.2009 poté, co hodil zápalnou láhev, popálit. Uvedení obžalovaní však uváděli každý jiné místo na ruce, kde měl být můj klient údajně popálen. Nicméně ani tato tvrzení obžalovaných se žádným způsobem neprokázaly. Můj klient byl v tomto směru znalecky zkoumán, kdy znalec žádné stopy na těle, zejména na obou rukách, kde měl být můj klient údajně popálen, nezjistil. Nezjistili to ani pracovníci speciálního týmu Krajské kriminální policie Ostrava, kteří mého klienta dne 18.6.2009 vyslýchali a můj klient se při tomto podrobil i osobní prohlídce, stejně tak jiným úkonům. Právě skutečnost, že můj klient dobrovolně se podrobil výslechu na policii dne 18.6.2009 a dobrovolně dal policistům ke zkoumání své vozidlo, DNA, otisky prstů, otisky traskologických stop obuvi a kontrolní vzorek pachové stopy, svědčí o tom, že neměl důvod se obávat jakéhokoliv vyšetřování. Tvrdím, že výpovědi obžalovaných Lukeše, Cojocarova, Millera musí soud vyhodnotit jako nevěrohodné, neboť nelze říci, kterým částem výpovědí uvedených obžalovaných můžeme věřit a kterým nikoliv. Nelze totiž říct, že na jednu stranu v něčem obžalovanému věřím, na druhou stranu v něčem jiném ne. Rozhodné je, zda jsou osoby uvedených obžalovaných pro soud věrohodné, či nikoli, a zda jejich výpovědi lze jakkoliv jinak ověřit, zejména prokázat jinými hodnověrnými a zákonnými důkazy. O tom, že by se můj klient měl skutečně dopustit vytýkaného jednání, však nesvědčí žádný jiný důkaz. V měsíci květnu 2009 odcestoval můj klient z důvodu získání práce do Irska. Pokud by měl můj klient z události ve Vítkově cokoliv společného, obával se vyšetřování, pak by se zcela určitě z Jirska zpět do České republiky nevracel. Ve věci byly policií zajištěné věcné důkazy, a to střepy láhví, které se nalezly jak vně, tak i uvnitř předmětného domu, ze kterých byly odebrány pachové stopy. Výsledkem zkoumání těchto pachových stop byla skutečnost, že bylo prokázáno, že na předmětných střepech se nachází pachová stopa obžalovaných Lukeše, Cojocarova, Millera. Kriminalistickým zkoumáním však bylo jednoznačně vyloučeno, že by se na předmětných láhvích nacházely pachové stopy mého klienta. Tato skutečnost zcela nepochybně vzbuzuje důvodné pochybnosti o tom, že můj klient jakkoliv s předmětnými láhvemi, a to v jakékoliv době, manipuloval a že se tedy na místě události ve Vítkově také nacházel. Tato skutečnost vyvrací jednak tvrzení obžaloby a jednak výpovědi všech obžalovaných. Policií bylo zkoumáno rovněž vozidlo mého klienta, to Škoda Favorit, o kterém obžaloba tvrdí, že se nacházelo na místě činu v okamžiku události. Je pravdou, že toto tvrzení obžaloby vychází z výpovědi obžalovaných Lukeše, Cojocarova, Millera, nicméně, jak jsem již uvedl, jejich výpovědi jsou nepravdivé a nevěrohodné a proto nemohou být brány soudem v potaz, neboť výpovědi uvedených obžalovaných vyvrací jednoznačně výsledky zkoumání vozidla mého klienta policií, kdy nebyla nalezena jakákoliv zhodnost mezi odebranými vzorky trasologických stop z pneumatik z vozidla mého klienta s trasologickými stopami zajištěnými policií na místě činu a v prostoru garáží v jiné části Vítkova, kde měli obžalovaní Lukeš, Cojocarova, Miller podle jejich vlastních slov plnit láhve benzínem a textilní látkou. Skutečnost, že vozidlo mého klienta ve Vítkově dne 18.4.2009 nebylo, prokazují i záznamy z kamerového systému ve Vítkově, ze kterého nevyplývá, že by se vozidlo mého klienta ve Vítkově daného dne pohybovalo. Jako důkaz do spisu policie doložila nákres vozidla, který vyhotovila svědkyně Vlasta Malá s tím, že policii bylo tvrzeno, že tento nákres vyhotovila sama svědkyně. Jak vyplynulo z výslechu této svědkyně u hlavního líčení, svědkyně neviděla předmětné vozidlo ani z boku, ani ze předu, ale toliko ze zadu. A tudíž zcela nepochybně nemohla vozidlo nakreslit z bočního pohledu, jak tuto skutečnost dokumentuje předmětný obrázek. Svědkyně uvedla, že viděla tmavé vozidlo s křídlem na zadní kapotě vozidla. Svědkyně Malá taky uvedla, že žádný obrázek nenakreslila, ačkoliv je to na listině, kde se nachází obrázek, vyslovně uvedeno. A svědkyně podepsáno. Ale naopak uvedla, že obrázek nakreslila policie, že vůbec nedovedla vozidlo popsat a nakreslit. Je otázkou, co je pravda, jestli tvrzení policie nebo svědkyně Malé.
Nicméně se spíše přikládám k tomu, že svědkyně Malá žádný obrázek sama nenakreslila, neboť jak uvedla, v autech se nevyzná, toto viděla pouze zezadu a navíc nebyla schopna nakreslit u hlavního líčení ani jednoduchý plánek místnosti v domě, který společně s ostatními obývala. Je pak otázkou, zda tedy vyšetřování ze strany policie bylo vedeno zákonným způsobem a zda důkazy, které policie v jednotlivých fázích vyšetřování zajišťovala, byly prováděny a zajišťovány zákonným způsobem. S ohledem na uvedené se domnívám, že o tom můžeme mít důvodné obavy, že tomu tak bylo. Tato skutečnost vyvrací tvrzení obžaloby a ostatních obžalovaných, že by se na místě činu v době činu nacházelo vozidlo mého klienta. Obžaloba předložila soudu jako důkazy odposlechy z vozidel a jiných prostor, s tím, že těmito odposlechy je prokázáno, že se obžalovaní vytýkaného jednání dopustili. Mám za to, že jsou předmětné odposlechy nezákonné, neboť jejich povolení a rovněž způsob provedení nebyl proveden v souladu se zákonem. V tomto směru odkazuji na argumentaci a námitky mého kolegy magistra Pavla Pěnkavy, které učinil v průběhu hlavního líčení ve vztahu k těmto důkazům. Soud navíc neprovedl důkazy, které jsem navrhoval, a to jakým způsobem a jakými operativně technickými prostředky byly předmětné odposlechy prováděny, čímž nebylo prokázáno, jakým způsobem vůbec měly být odposlechy prováděny. Navíc předmětných odposlechů vůbec nevyplynulo, jaké osoby v odposleších hovoří, a jak uvedl můj klient, on sám na těchto odposleších není, to je nepoznal svůj hlas a vylučuje, že by byl jakoukoliv osobu v odposleších hovořící. Pokud policie do spisu založila v uvozovkách jakési přepisy těchto odposlechů, kde jsou uvedena jména osob, které na odposleších mají hovořit, pak vůbec není zřejmé, jak těmto závěrům policie dospěla. A navíc, pokud jsme měli možnost odposlechy poslouchat u hlavního líčení, mnohdy se texty v odposleších s přepisem vůbec nezhodují. Navíc lze i konstatovat, že z daných odposlechů vůbec nevyplývá, že by se kterákoliv z osob, která v odposleších hovoří, protiprávního jednání uvedeného v obžalobě dopustila, nebo s tímto protiprávním jednáním měla cokoliv společného. V neposlední řadě z odposlechu nevyplývá, že by hovory, které spolu navzájem vedly neznámé osoby, v odposleších vedly k jakékoliv souvislosti s touto kauzou. Pokud se pak mému klientovi dostali do rukou dne 22.6.2009 materiály označeny jako v uvozovkách akce Vítek, byla to ze strany kriminální policie pouze řízená provokace. Pak můj klient kontaktoval... Historka, že pracovníci kriminální policie předmětné materiály ztratili nešťastnou a náhodou, jak se nás o tom u hlavního líčení snažila přesvědčit paní státní zástupkyně, je sice velmi usměvná, avšak nepravdivá. Pracovníci kriminální policie se totiž po výslechu mého klienta dne 18.6.2009 zřejmě domnívali, že po výslechu ihned navštíví asi nějaké osoby, které mají s projednávanou kauzou něco společného, nebo bude provádět nějakou jinou činnost, kterou by se zbavoval případných důkazů proti jeho osobě. Jelikož se od mého klienta žádného takového jednání nedočkali, přišli s tím, že na oko před klientem ztratili uvedené materiály. Můj klient však, jak jsem již uvedl, kontaktoval osoby ze seznamu, které znal, jejíž jména a osobní údaje byly v materiálech nalezeny, pouze z důvodu, aby upozornil na to, že někdo neoprávněně nakládá s jejich osobními údaji. Ani tato provokace však nijak neprokázala, že by se můj klient vytýkaného jednání dopustil. Naopak velmi účelově působí údajné potrestání pracovníků kriminální policie, kteří měli předmětné údaje s osobními údaji několika osob ztratit, pro přestupek kázeňským potrestáním nadřízeného, když z osobní zkušenosti vím, že stejné pochybení jiných policistů jsou běžně řešena trestním stíháním. Žádný ze svědků, kteří byli v tomto trestním řízení vyslechnuti, nevypověděl o tom, že by mu sám obžalovaný Vaculík nebo někdo jiný sdělil, že se můj klient vytýkaného skutku dopustil. Pokud se jedná o znalecký posudek znalce MGR Michala Mazela, pak tento je, jak jsem již dříve uvedl, procesně nepoužitelný a nepřezkoumatelný. Ani tento důkaz však nijak nedokazuje, že se můj klient vytýkaného jednání dopustil. Pokud uvedený znalec výsledky svého zkoumání postavil také na materiálech nalezených při domních prohlídkách u Tomáše Vasiova a Marka Kuděly, pak s těmito materiály není můj klient jakkoliv spojen a tyto materiály nemohou být ani použity proti mému klientovi. Pokud se jedná o domovní prohlídky a materiály, odkazují na to, co už jsem uvedl výše. Pokud se jedná o vyšetřovací pokus vhozením zápalných láhví do domu, který zajistila v průběhu přípravného řízení policie,
pak tento vyšetřovací pokus nemůže rozhodně sloužit v tomto řízení jako důkaz, nebo nebyly v žádném případě dodrženy zákonem předpokládané podmínky, a to, že musí jít o srovnatelné podmínky při pokusu. Zejména místnost, která byla policií pro účely pokusu osazena podobnými okny, jaké byly v domě ve Vítkově, nebyla žádným způsobem uzavřena, naopak byla otevřena a z tohoto důvodu po vhození a rozbití zápalné láhve byl efekt hoření ovlivněn jednak přísunem většího množství vzduchu z volného prostoru mimo místnost a dále byl efekt hoření ovlivněn průvanem, zejména ale okna nebyla zevnitř opatřena závěsy, což ve svých výpovědích uvedli svědci Kudrigy Svákova, že večer zcela určitě zatemnili závěsy. Nebyly tak v žádném případě dodrženy stejné podmínky jako v domě ve Vítkově a došlo tak ke zcela jiným výsledkům zkoumání, které pak zcela odporují objektivním stopám zjištěným na místě činu. V tomto směru i znalec Ing. Milan Macura PHD podal soudu neobjektivní posudek, neboť v jeho zkoumání absentuje skutečnost, že okna byla zatemněna zevnitř a tedy nemohla láhev ani ohnivý plamen proniknout do místnosti, tak jak to znalez ve svém posudku a u soudu popsal. Ze zjištěných stop vyplývá, že se částečně rozbitá láhev byla policejním hasičským technikem zjištěna venku před oknem a proto nemohla proniknout do místnosti. Dále, pokud by byla okna zevnitř večer zajištěna zvenku, dále, pokud byly okna zevnitř večer zatemněny závěsem, pak by plamen ohně, jak jej znalec popsal u soudu, nemohl do místnosti proniknout způsobem popsaným znalcem. Navíc znalec při vyhodnocování znaleckého posudku vycházel pouze z výpovědí poškozených Kudrika a Sivákové, kteří ve výpovědích uvedli, že spali na valentě tak, že byli hlavami k oknu, kdy od dveří do místnosti jako první spala poškozená Siváková, pak nezletila Natálie Kudriková a pak Kudrik. S tím, že valenda byla umístěna pod oknem, do kterého byla vhozena zápalná láhev. V dalším průběhu hlavního líčení byl slyšen svědek Roman Holubec, hasič, který na místě činu hovořil s poškozeným Kudrikem a který z místa činu na základě výpovědi poškozeného Kudrika pořídil náčrt umístění osob a věcí v místnosti, kterou obývali poškození Kudrik, Siváková a jejich nezletilé děti. Z výpovědi tohoto svědka a jeho náčrtku vyplynulo, že valenda, na níž osoby Siváková, Natálie a Kudrik v době činu měli spát, nebyla pod oknem, ale byla mezi okny. Dále z jeho výpovědi bylo zjištěno, že Kudrik mu sdělil, že na posteli měla spát tolika Siváková, Natálie, a to tak, že spali hlavami směrem ke dveřím z místnosti a bokem k předmětnému oknu. Dále mu Kudrik sdělil, že v době kontaktu zápalné láhve s oknem nespal na válendě, ale seděl uprostřed místnosti na židli a díval se na televizi. Pokud by znalec Ing. Milan Macura PHD měl k dispozici vyjádření svědka Romana Holubce a jeho náčrt, který však policie ani státní zástupky nepovažovali za důležité od hasičů vyžádat a založit do spisu, mám za to, že by své závěry musel zásadním způsobem změnit, neboť by při průniku ohně do místnosti, jak jej popsal znalec, muselo dojít jednak výraznému popálení poškozené Sivákové a Kudrika, kteří se museli nacházet v blízkosti dosahu plamene. Jak však víme, k výraznému popálení Sivákové a Kudrika objektivně nedošlo. A tak se mimo jiné naskýtá jiná důležitá otázka. Mluví poškození Kudrik, Siváková, Malá a Malý pravdu o tom, kde kdo v době činu byl a co dělal? O tom však budu hovořit dále. V každém případě soud neodstranil rozpory ve výpovědích Kudrika, Sivákové, Malého i svědka Bílého, což činí dokazovaný v tomto řízení za nedostatečné a neúplné. Pokud se jedná o výpovědi svědků poškozených Pavla Kudrika, Ani Sivákové, Vlasty Malé a Václava Malého, pak musím konstatovat, že tyto výpovědi těchto svědků jsou nevěrohodné, neboť si vzájemně odporují a odporují rovněž jednak zjištěním a výpovědím hasičů a dále taky zjištěním hasičů a policie na místě činu. Pokud se jedná o výpověď svědka Kudrika, pak tuto považuji za zcela nevěrohodnou, neboť je v příkrém rozporu s výpovědí svědka Holubce, hasiče, kterému Kudrik sám popsal okolnosti svého jednání v okamžiku, kdy v místnosti, ve které se nacházel, mělo začít hořet. Kudrik popsal ve své výpovědi události tak, že nejdříve seděl u svého počítače, kdy mezi tím v průběhu večera šla dcera Natálie a družka Sivákova spát do Naválendu, která se nachází ve stejné místnosti. Kudrik dále uvedl, že poté, kdy počítač opustil, si šel lehnout, když současně popsal, že on i dcera Natálie a družka spali hlavami směrem k oknu. A to tak, že od dveří do místnosti spala nejdříve Siváková, pak Natálie
a vedle Natálie Kudrik, tedy tak, že dcera Natálie spala mezi Sivákovou a Kudrikem. Kudrik dále popsal, že Valenda, na které spali, se nacházela přímo pod oknem. Za podstatné považuji upozornit na skutečnost, že stejně jako svědkyně Siváková, Kudrik uvedl, že okna do místnosti vedoucí z cesty večer před spaním byly opatřeny závěsy, tak, aby dovnitř nebylo vidět. Kudrik dále popsal události tak, že v okamžiku, kdy již usnul, kdy neví, za jakou dobu uslyšel najednou ránu, jako by něco vletělo oknem, nějaký divný zvuk, kdy potom následovala rána a poté, co otevřel oči, viděl všechno v plamenech. Kudrik popsal, že když otevřel oči, viděl, že sedačka, na které leželi společně s Natálií a Sivákovou, byla v plamenech, že dále hořela futra vstupních dveří do pokoje, že všude prostě něco hořelo, jako by se oheň rozletěl po celé místnosti. Kudrik dále popsal, že po probuzení sebral Natálii a šel s ní jakoby ke středu místnosti, kde zváleny, kde spaly další dcery, vzal deku, kterou se pak snažil Natálii uhasit. V době, kdy dceru hasil, mu po nějaké chvíli dceru vytrhla družka Siváková, která s celou vyběhla ven před ním, a on popadl další tři holky a utíkal s nimi také ven. Dále uvedl, že poté, co se snažili ještě před domem Natálii uhasit, kdy následně s družkou i s dcerami běželi do nemocnice. Výpověď Kudrika je však v přímém rozporu s výpovědí Holubce. Svědkovi Holubcovi totiž Kudrik uvedl, což tento svědek dosvědčil u hlavního líčení, že Kudrik seděl uprostřed místnosti a díval se na televizi, když za sebou uslyšel ránu. Když se otočil, tak uviděl velký záblesk a kolem něho všechno hořelo. Že uviděl, že Natálii hořelo oblečení, a proto Natálii ji vzal a začal ji hasit. Svědek Holubec dále vypověděl a učinil o tom i náčrtek, který založil do spisu hasičského záchranného sboru, který je součástí trestního spisu, že mu Kudrik popsal, že Valenda byla mezi okny a že na této v okamžiku požáru leželi toliko Siváková dcera Natálie. Jejichž hlavy směřovaly ke dveřím. Jak je zřejmé, obě výpovědi Kudrika se zásadním způsobem liší. A je tedy otázka, která z těchto výpovědí je pravdivá, respektive otázka, proč pokaždé Kudrik vypovídá zcela odlišně. Rozhodně se nejedná o drobné nejasnosti ve výpovědích, ale zcela zásadní rozdíly, které ovšem nelze vysvětlit ani psychickým stavem Kudrika v době požáru. Zvláštní na výpovědích Kudrika je to, že žádným způsobem nevypovídá o tom, že by hořil on, případně jeho družka Siváková, což netvrdí ani ve verzi pro policii, ani soud, ani ve verzi pro hasiče, nebo že by jakkoliv svou družku Sivákovou budil. Je divné, proč Kudrik nezbudil družku Sivákovou, když přes ležící a spící Sivákovou musel vzít hořící Natálii a poté ji začít hasit. Za podstatné k výpovědi Kudrika považuji uvést to, že ani policejní technik, ani technik hasičů v místnosti, kterou Kudrik obýval, kdy ve své výpovědi na policii uvedl, že si hrál na počítači, žádný počítač ve spáleništi, respektive jeho torze, nenašli. Vystává tak otázka, zda počítač v místnosti vůbec byl, a pokud ano, tak jak je možné, že se nenašlo ani jeho torzo, a logicky současně vyvstává otázka, zda Kudrik a všechny další osoby, Sivákova, Malý, Malá, včetně Bílého, vypovídali pravdu, nebo všichni vypověděli, že v době požáru nikdo žádné zařízení ani žádnou elektroniku z domu nevynášel. Výpověď Kudrika je však v rozporu s výpovědí svědkyně Sivákové i výpovědí svědkyně Malé. Svědkyně Siváková rovněž popsala způsob spání na Valendě stejně jako Kudrik, tedy že všichni leželi hlavou směrem k oknu, což je v rozporu s výpovědí svědka Holubce. Rovněž je velmi podivné, že pokud svědek Kudrik popsal, že viděl, jak je celá Valenda v plamenech a hoří oblečení na Natálii, že nebyl nijak popalen Kudrik a podle jedné jeho verze, kdy v posteli měl ležet, a že nebyla popalená ani Siváková, která měla v hořící posteli ležet ještě déle než Natálie a která byla popalena zcela minimálně. Je tedy otázkou, jak je možné, že pokud všichni tři leželi v posteli a celá postel hořela, jak vypověděl Kudrik, proč Kudrik a Siváková byli popáleni minimálně? A pokud se jedná o druhou verzi, kdy v posteli měla ležet pouze Siváková a Natálie, proč byla popálena v tak velkém rozsahu pouze Natálie a nikoli v Siváková? Vysvětlení se nabízejí pouze jedno, a to je to, že Kudrik a Siváková v místnosti v době vzniku požáru vůbec nebyli, neboť jak i znalec oboru zdravotnictví uvedl, popálení Sivákové a Kudrika nejsou charakteru takového, že by je zasáhla hořící látka, tedy benzín, nebo že by byli vystaveni intenzivnímu hoření. Jak jsem již uvedl, výpovědi Kudrika a Sivákové jsou v rozporu i s výpovědí svědkyně Malé, a to minimálně v části týkající se skutečnosti, kdo měl z místnosti v domě, kterou obývali Kudrik se Sivákovou, vyvést tři nezletilé děti, a to Kornelii, Kristinu a Pavlínu,
Neboť Kudrik se Sivákovou hovoří o tom, že je z místnosti měl vyvést Kudrik, naproti tomu však svědkyně Malá tvrdí, že je z této místnosti ven vyváděla ona sama v době, kdy Kudrik se Sivákovou a Natálií již měli být před domem. Pokud se jedná o výpověď svědkyně Vlasty Malé, zejména v té části, kde tvrdí, že měla slyšet výrok cikání z hořte nebo cikání u hořte, pak je nutno její výpověď považovat za nevěrohodnou. V jednom svém výslechu svědkyně uvedla, že slyšela přijet auto, pak měla slyšet uvedené výrazy, poté měl někdo hodit zapalené láhve do oken. V další své výpovědi pak uvedla, že poté, co někdo vhodil dvě zápalné láhve do dvou oken místnosti, kterou obývala společně s manželem, vyběhla ven a viděla odjíždějící auto, ze kterého měl kdosi křičet uvedené výroky. Tato výpověď je však v rozporu s výpovědí svědka Bílého, který v přípravném řízení uvedl, že mu Malá situaci popsala tak, že zastavilo auto, vyskočili kluci, vhodili zápalné láhve a odjeli. Výslovně v přípravném řízení svědek Bílý řekl, že nic dalšího mu svědkyně v době a po požáru nezdělila. U hlavního líčení se na svědek Bílý snažil přesvědčit o tom, že mu svědkyně Malá uvedla, že když auto odjíždělo, tak na ní křičeli cikání z hořte. Proč svědek Bílý uvedl něco jiného v přípravném řízení a něco jiného u hlavního líčení, nebyl tento schopen soudu odůvodnit, kdy nakonec k dotazu obhajoby, nakolik u soudu vypovídat to, co si skutečně pamatuje, nebo to, co zná z novin, televize, rádia či internetu, svědek vypověděl, že již není spolehlivě schopen rozlišit to, co skutečně vnímal v ten den v rámci požáru a co se následně dozvídal z médií. Bez dalšího je však i svědecká výpověď svědka Bílého jako celek nevěrohodná, neboť svědek popisoval ve všech svých výpovědích, že společně s Malou a Malým hasili jejich dům, což je však opět v příkrém rozporu s výpovědí svědka Holubce, hasiče, který vypověděl, že žádná osoba jménem Bílý ani podle popisu předmětný dům nehasila, že tam byl pouze svědek Malý a svědkyně Malá. Svědek Holubec výslovně uvedl, že se obou manželů Bílých na místě samém ptal na to, zda pomáhali hasit, a oni mu na to výslovně odpověděli, že nehasili. Lze uzavřít, že svědek Holubec nemá ve věci žádný důvod lhát, neboť na věci není žádným způsobem zainteresován, a proto je nutno jeho výpověď považovat za věrohodnou. Naopak, jak jsem uvedl, výpověď Kudrika, Sivákové, Malého a Bílého je nutno považovat za nevěrohodnou. Pokud bych se měl vyjádřit k věcem, které měly být podle poškozených v domě a které byly zničeny požárem, pak musím konstatovat, že v tomto směru uplatněný nárok poškozených se mi jeví jako velmi nevěrohodný. Poškození totiž uvedly takové množství elektroniky, které se v domě mělo nacházet, že jednak v běžné rodině, navíc sociálně slabé, se takové množství elektroniky nenachází a jednak, což považuji za podstatné, se nenalezly žádné pozůstatky či torza těchto elektronických zařízení. Tato skutečnost vyplývá ze zprávy jak hasičů, tak i policie a je zcela nepochybné, že pak, když by takové množství elektroniky bylo požárem zasaženo, pak zcela určitě se v domě nenacházely takové teploty, při kterých by se vypařilo železo či ocel, ze kterých musely být nepochybně konstrukce elektroniky vyrobeny. K rozporům ve výpovědi svědkyně Sivákové jsem se již vyjádřil. Pokud se jedná o její výpovědi u hlavního líčení, tak tuto považuji za nevěrohodnou, neboť tato svědkyně byla z vlastního vyjádření v médiích a v televizích a v novinách pod vlivem psychofarmák a tudíž její výpověď nemůže sloužit jako důkaz. Co mě však na této svědkyni u hlavního líčení upoutalo a překvapilo, byla její odpověď na otázku zmocněnce pana Papeho, když otázku cituji. Můžete mi stručně říct, jak se změnil váš život od toho požáru? A její odpověď cituji. Život se změnil o 100 stupňů. Je to hrozné se starat o tak nemocné dítě, nemám na sebe vůbec čas. Nemáme vůbec chvilku klidu, je to dost zatěžující. Závěrem. Osobně zastávám demokratické principy fungování státu občanské společnosti. Mezi tyto principy patří i to, že všichni mají nejen stejná práva, ale i stejné povinnosti, a to bez rozdílu. Takto je to deklarováno i v Listině základních práv a svobod. Obecně řečeno, nikdo nesmí svá práva na úkor druhého zneužívat, a to ať již je ve většině či menšině. Demokracie je o tom, že se menšina musí podřídit většině, kdy však musí být zajištěno, že zákonná práva menšiny musí být respektována. Krajská státní zástupkyně poškození a některá média učinili z tohoto případu mediální kauzu, kdy tvrdí, že se jedná o rasově motivovaný trestný čin. Nezastávám jejich názor, neboť ani po provedeném dokazování nebyl jakýkoliv rasový motiv prokázán. Obžaloba tvrdí, že v tomto projednávaném případu se jedná o rasově motivované jednání. Jak jsem již uvedl, nemyslím si to.
Osobně se domnívám, že DASový problém se u nás mnohdy vytváří zcela uměle a v mnohých případech jde jen o politické proklamace některých politiků, neboť obyvatele České republiky rasisty nejsou, jak se nás o tom snaží přesvědčit někteří politici, aktivisté, ale i představitelé jiných států. Dle mého názoru však stojí za zamyšlení, že pokud se nějaký stát rozhodne s některými osobami, které porušují zákony jejich země, jednat v souladu s právem své země, vy z poslední době uveřejné případy z Francie, Německa a Itálie, vždy se najde někdo, kdo takové jednání označí za rasistické, ačkoliv to s rasovou otázkou nemá vůbec nic společného. Ve své praxi nečiním rozdíl mezi občanem bílým, černým či žlutým v uvozovkách. Obhajuji a zastupuji každého se stejným nasazením bez rozdílu. I v osobním občanském životě necítím mezi lidmi žádné rozdíly podle rasy, vyznání či jiného rozlišení. Zařazují lidi podle toho, jaký vedou život a jak se chovají k ostatní. Jsem advokát a ctím zákon. Zákon platí pro každého stejně, ať je někdo v uvozovkách bílý nebo černý nebo žlutý. Za důležité však považuji, aby stát zákon uplatňoval vůči všem stejnou měrou a nikoli vůči některým více, některým méně, důrazně. Pokud však stát a jeho orgány tento demokratický princip důsledně v praxi neaplikují, pak na jednu stranu osobám nepřizpůsobivým, ať jsou bílí nebo černí či žlutí, dává návod, aby v porušování svých povinností beztrestně dále pokračovali, a naopak ostatní bere iluze o právním a spravedlivém fungování státu. Pokud stát tento svůj důležitý úkol nezvládá, dochází zcela zákonitě ke střetu mezi určitými skupinami obyvatelstva. Teprve striktním uplatňováním práva zákonnými prostředky bez rozdílu lze nastolit spravedlnost ve společnosti. Musí to však odpovědné státní orgány chtít a nebát se uplatňovat zákony vůči všem bez rozdílu z obavy z pseudoobvinění z rasismu, čehož jsme bohužel svědky. Pane předsedo Senátu a přísedící, chci vás požádat, abyste, až budete se zamýšlet nad otázkou viny či neviny mého klienta, abyste se nenechali ovlivnit neprokázanými tvrzeními paní krajské státní zástupkyně uvedené v obžalobě a v její závěrečné řeči. Abyste se nenechali ovlivnit úvahami o postoji některých zmocněnců poškozených. Žádám vás, aby vás neovlivnili ani tlaky a přání politiků a mediální zájem, kterému se tato kauza od počátku soudního jednání těší. Nenechte se ovlivnit ani mými námitkami, které jsem vznášel v průběhu hlavního líčení k procesním postupům a které jsem vznesl i v této závěrečné řeči, neboť nejsou vznášeny v osobní rovině, ale toliko v rovině odborné a profesní. Mé práci obhájce mě přivedly dva americké filmy, a to film Dosé vítr, kde šlo o tzv. Opičí proces, a dále o film 12 rozhněvaných mužů. Právě druhý film na příkladu 12členné soudní poroty vypovídá o povinnosti porotců při rozhodování o vině obžalovaného pečlivě uvážit veškeré okolnosti případu a nerozhodnout ve spěchu pod tlakem a na základě nepřímých a nevěrohodných důkazů. S ohledem na skutečnost, že po provedeném dokazování nebylo mému klientovi prokázáno, že se dopustil skutku, a tedy trestného činu uvedeného v obžalobě, a nebylo mu ani prokázáno spáchání žádného jiného trestného činu, respektive jsou zde vážné pochybnosti o tom, že by se žalovaného skutku uvedeného v obžalobě skutečně dopustil, a proto jsou v souladu s hlavní zásadou trestního řízení in dubio pro reo, tedy zásadu, že v pochybnostech nutno rozhodnout ve prospěch obžalovaného, navrhuji, aby soud mého klienta Davida Vaculíka dle ustanovení paragrafu 226 písmena C trestního řádu v celém rozsahu zprostil od obžaloby krajské státní zástupkyně v Ostravě. Děkuji za pozornost, kterou jste věnoval. Děkuji vám. Budem prosím pokračovat zítra v 9 hodin. To byl tedy živě přenos ze soudní síně u Krajského soudu v Ostravě, kde jste mohli sledovat závěrečné řeči v kauze žhářského útoku ve Vítkově. Jak jsme teď slyšeli od předsedy soudu, líčení bude pokračovat zítra v 9. To, co se dnes odehrálo, a to, co se odehrávalo zejména v posledních několika hodinách, byla závěrečná řeč advokáta jednoho z obžalovaných, konkrétně Davida Vaculíka. Jedná se o advokáta Petra Kausta, který v první části svého vystoupení spíše procedurálně, metodicky, metodologicky zpochybňoval práci policie a soudu, pozastavoval se nad některými podle něj spolitizovanými aspekty tohoto přelíčení a v závěru vyzval soud, aby zprostil jeho klienta
obžaloby v plném rozsahu. Jak už jsme tady slyšeli, celá věc byla odložená. Zítra v 9 hodin vše pokračuje. Uvidíme, jestli se dočkáme nějakého zásadního posunu. Stále se ještě čeká na řeči advokátů dalších obžalovaných a potom v řádu několika dnů by se měl dostavit rozsudek v této kauze, která je mimořádně sledovaná, protože připomeňme, že se jednalo o útok na domek v Vítkově. Při tomto útoku bylo vážně popáleno malé dítě. Celý průběh dnešního přelíčení sledoval také můj další host, konkrétně politolog z Fakulty sociálních studií Masarykovy univerzity v Brně, Miroslav Marek.